ty. Ty vole, tam tancuj, jak tam skáču spolu. Ty vole, brazilská samba, karneval. Ty karneval. si myslíš, že už on. No, se nové kroky. A ty vole, tady jak tancuje s Ty vole, ta Jedu, a pojď. A jdeš. A jdeš. A teraz ta sestra. Ty on se naučil nové kroky. Já se těším, jak tam prýk ten karneval, ty vole. Nové kroky, no, ty ako by si videl jeho šance, čo se týka sa týka prebojovania se do základnej jedenáctky v Reále Madrid. Bereme, že tam je teda Vini, je tam Benzema, v... je tam Rodrigo a je tam samozrejme falošná deviatka jeden ktorá je tak falošný, že je úplne v píči. ale... Prostě. Hele... <laughs> to ako jo, na druhou stranu, ako, viem, že teraz trošku prestrelím, ale ako Haaland v City. Vieš? <laughs> Ne, to úplně, jo, to jako, že to jo, rokov, ale to, je to, jako, to, to, si nebude podle mě nikdo potom moc pamatovat, že zrovna víš, že je to já, prostě furtí. Jako, já, rozumím, že, já rozumím, že to premiér, ale já rozumím, že to se cení asi věci, ale když se na to pozrně fakt těch posledních pěkných rokov, no, jakože je to, je to tak, je, to, prostě tak, no. Marci, no, dá se povedať. Jestli bude jako nejlepší záložník, na to je potřeba si počkat, jakože ty vole, jako víš, dokáže být lepší než Kevin, Čau, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl Rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojka Vlka a Práža, ahoj. Ahoj. A zároveň zdravíme Luba. Lubo jako elitní ajťák, jediný člověk v historii, který kdy nahrával podcast na, na, na výšku. Kluk si myslel, že natáčí TikToky, ty akorát zapomněl tancovat. A místo 15 sekund tam byl 3 hodiny. Uh, každopádně, kromě Luba... Iba, tak, tři hodiny. <laughs> iba, no, tak jako... Vilko, Vilko je takový marcial mezi podcastama, takže samozřejmě línej. A potřebovali bychom do fotbalu tedy ještě třetího člena, který by plnil roli Freda. To znamená, že by Vilko vydržel mikrofon. A tak. je to tak ovladačně potřebuješ na podcasty, že jo? No a hele... Co budeme probírat na, na Hero Hero, kde mimochodem teďka vlastně jedeme live, takže zdravíme všechny kluky uh, do chatu na, na Discordu, kde to vlastně poslouchají teďka live neboli živě. A Vilko, co budeme probírat prvně na Hero, co tam máme za témata? Pozrieme sa na nášho obľúbenca nového, uh, Chakpa, uh, ktorý je, Chakpo, ra... <laughs> jo, Chakpo, který je po novom spojován aj uh, s Real Madrid. Mm -hmm. Čiže toto bude na hýro. Ďalej tam Patrika Šika jeho zranenie. Uh, Bellinghama, který, jednoducho povedané podáva top výkony. Máme tam čísla, nejaké jeho čísla, nějaké citáty na jeho osobu. Uh, potom tam máme výjadrně a Chelsea a podobně, opět tam je aj trošku prepojenie na, na tu na tu Barcelonu. No a v závere vlastně víme, že v aktuálně velmi kritickém stave je Pele, takže porozpráváme se asi aj trošku o tom. Plus tam máme aj video, že to volá že Ten Impossible Goals of Pele. Takže okay. máme tam i videj, videjko Peleho, v ktorom sa se pozrieme na jeho 10, zřejmě najkrajších golov. Já ja jsem to video neviděl, já ja jsem si to jen skopíroval link, mm -hmm. ale malo to dost veľa videní, teda, tak jsem si povedal, že mohlo by to být fajn. No a samozřejmě otázky... Uh... Klukov z Discordu. Môžu bežať tiež. No a vlastně pozrieme si asi i úvod zápasu Brazília versus Korea, aby se bol správný. Takže budeme pozerat i takto zápas. Yes. Je to tak, uh, a zároveň jo, podcasty na Hero můžete poslouchat uh, jednak live, ale zároveň i jako audio. Pokud chcete, tak to můžete poslouchat na Google Podcast, Apple Podcast, jako to můžete mít jenom do pozadí, jako, jako nějaké naše kecání, nějaké naše píčoviny, uh, jako audio po cestě, nebo, nebo, takhle. A ještě něco jsem chtěl říct, kurva, já jsem to zapomněl, ty vole. Jo, no už, vím, už vím. jo, no vidíš, tak to jsem nemyslel, ale to taky chci říct. Tak to řekni ty, to, ty, ty seš tady v tom, s to vymýšlel stejně tak okrem klasickej tej hero časti, tých predložených podcastov, ktoré fakt majú väčšinou, alebo snažíme sa vyvali väčšinou rovnaký čas, ako tá na verzia pre všetkých, tak budeme nahrávať ešte aj minimálne teda dve videá týždenne iba pre hero sekciu, kde budeme rozoberať ty najväčšie zápasy víkendu z Ligy majstrov, ale aj teraz ešte z World Cupu. Takže budeme tam sledovať highlighty a rozkecávať. Pamätáte také si na rubriku Rozebráno, kterou robil Luky, Tak mm -hmm. tak takéto niečo budeme robiť vlastne aj pre členov Hero Hero. A máme tam postupne aj ďalšie veci nachystané, ale chceme ísť s takými postupnými krokmi, že teraz sme si dali za cieľ z, pre spojazdí uh, TikToky plus urobiť tieto videa pre Hero verziu, iba pre Hero verziu. No a no. následne Přibudnu i další věci a to budeme tak postupně odkrývat. No, co všechno máme teda v pláně. Jo, já bych do těch dalších věcí nechodil. Prostě ne, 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 nejdeme, nejdeme, prostě, jo, postupně, jo, ale postupně. máme naplánované veľa věcí nových. Je to tak, a, ale začneme tady s tím, že uh, já a Velko budeme to každý točit sám a vždycky si vybereme jeden, uh, jeden zápas, si vybereme. Velko by měl točit, co, co ti to tam vyšlo za zápas se ta nevíš teďka? Ty bys měl mít první zápas anglicko francúzsko Já vím, já bych měl Francii a ty bys měl mít koho, nevíš? A já můžem trcky v, pia, v, holandsko Argentina nie. tak já si asi vezmu nedělný zápas a tam by mal víc, ak se nemýlím, Brazília proti vítězovi Japonsko-Chorvátsko. Yes, yes, yes. Takže Alebo asi... teoreticky potom pondělok Španělsko-Portugalsko, a teda postupně samozřejmě, to ještě nevíme, my teda v tomto čase jdeme pondělok. Jo, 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 jo. přesně tak, přesně tak. Takže takže nějaký tyhle zápasy budeme, budeme jako rozebírat, každý každý, to bude mít nějaké jiné zápasy, já teda budu mít tu Anglii-Francii. No a vlastně rozebráno byla totiž hodně oblíbená rubrika, kterou, kterou jsem dělal už je to hodně dlouho, a právě si říkám, že teďka bych to, uh, bych to, jakoby rád vrátil, ale pro nás je velká výhoda v tom, že to můžeme dělat si celý s videem. To znamená, že máme tam video, pustíme si ty prodloužené highlighty, které většinou mají okolo 12 až 15 minut třeba. A vlastně celý zápas si rozebereme, ale každý to budeme dělat zvlášť, si prostě vybereme zápas, rozebereme si ho. A, a myslím si, že že potom že by to prostě mohlo být, že by to mohlo být fajn a a tak, takže, takže takhle jeden zápas s tím, že samozřejmě skrz autorský práva tohle vůbec nemůžeme dělat na YouTube, ale vždycky vám asi takhle v rozkecánu nebo v těch podcastech řekneme, na jaký zápasy jsme dělali, možná se tam ukážou nějaký a v A hlavně to bude v TikTokách, tak no, že my to budeme rvat TikTok, Instagram, a nevím, jestli to bude i na YouTube Shorts, shorts tak potenciálně tak tam nevím, jestli to půjde skrz autorský práva, ale minimálně TikTok, Instagram, tak tam budou chodit ty výstřižky, takže takže to tady z těch věcí uvidíte. A myslím si, že by to mohla být jako hodně dobrá a zajímavá novinka, která by by vás mohla bavit s tím, že máme tady i sekci nápady, takže postupně i od lidí, co jsou na hýru, tak nám můžou posílat nápady, co by chtěli dělat a tak dále. Takže tak. A já jsem samozřejmě znova zapomněl to, co jsem chtěl říct, ale to je vlastně jedno. <laughs> Takže asi, asi fuck it a pojďme, pojďme asi začít. Uh, ty ta, takhle, ještě ty témy, které máme do té veřejné YouTube části. Jo, už vím, kurva, už jsem si vzpomněl. Uh, domluvili jsme se dneska s velkem, no, domluvili, jaký hodně nadnesený slovo. Ale já bych řekl, že domluvili. No, <laughs> hodně mi se to, to byla krásná domluva. <laughs> Vilko mi řekl, že ne, a já říkám, že tak to uděláme stejně. Ale uh, hele, v momentě, kdy bude na YouTube uh, na Hero 500 lidí, kdy tam bude 500 odběratelů, teďka je tam něco lehce přes 200, tak v momentě, kdy na Hero bude 500 lidí, tak uděláme pětihodinový stream. V momentě, kdy, tam, kdy vás tam bude 600, uděláme 6 hodinový a takhle pojedeme až do tisíce. V momentě, kdy tam bude tisíc lidí, tak uděláme desetihodinový. Tisíchodinový! tisíc hodinový. <laughs> no, takže to bude jakoby desetihodinový potom podcast. takže tak, asi bychom se tam, jsme vymysleli, že jsme tam pozvali různý hosty, který znáte, vystřídali bys tam postupně s tím, že já s Vilkem bychom tam byli celou dobu. Takže... Takže tak. Je tři hodiny by... a potom bych se odišel. <laughs> <laughs> jo, velko by tam byl jen a půl, pak by šel, že jo, klasicky na Marseala. A takže tak, takže to na je čas. Vás, taková přesně tak, taková <laughs> novinka. A no, a pojďme, co tam máme za ty, za ty témata teda velko. Uh, za témata tu máme něco z Realu Madrid, konkrétně tam něco Marcelovi, Basti, který komentoval vypadnutie uh, Německa plus tam rozprával o hráčovi Realu, Joško Guardiol, Máme tu United kde vlastně sa hovorí o záujme Realu o Bruna Fernandéša. Ďalej tu máme, koho tu ešte máme? Kuňa mal do Wolverhamptonu, nějaké nové posily Tottenhamu, Arsenal a nejaké novinky, Endiga Barcelona a potom ešte tu máme Chelsea. Opäť veľa, veľa, tém spojení aj s týmto klubom. Takže asi nemusíme to už viacej naťahovať a môžeme ísť na ten Real Madrida první tému a uvidíme, kde však je teda, sa dostaneme s tím, že chlapci klidně na Discordě můžete se nás pýtať během toho, ale budeme nějakou tému po prípadě ještě nadhodit, vymyslet, čo si o čem myslíme. Takže here we go, pojďme na to. Prvá tvoja téma, Real Madrid. První téma, Real Madrid. Marcelusen Enzo podepsal svou první profesionální smlouvu z Real Madrid. Uh, tak Marcelo je v Realu jako totální legenda, takže syn to bude mít velmi těžký, protože víš co, vždycky budou prostě srovnávat s Marcelem, že a on je fakt jako extrémní legenda, on byl skoro celou kariéru v Realu Madrid, jo. Byl prostě od na začátku 18. No, on byl v Brazílii na začátku a teďka si to šel odkopat tuším do Turecka, nebo kde to je. Do olympi tak... Olympiakosu, který s tím chce rozvězat zmluvu. Je yes, na hazard tam dává hamburgery, potom co jsem viděl, tyhle. Takže... dva zápasy. No jo a hlavně jako má i docela dost půpek, to jsem viděl to jo, to jako nějakou tréninkovou fotku, fotku. Takže a, Vážně? a tré... no a trenér řekl, že není schopný odehrát více než 30 minut. <laughs> že to fyzicky vole. prostě nezvládne. No, Který... odehrál dohromady 40 u dvou no. zápasů, no. <laughs> no, Tak to táši. dává asi zmysel. Jo, no. Ale zaz, na druhou stranu Marcelo, je jeden z těch brazilčanů, kteří dokým byli teda vo velké tak se o seba starali že relativně se udržovali vo forme, to že potom už Marcelo nestíhal, byla druhá věc, ale že do té 32 se Marcelo dá se podívat, že držal fakt v top kondici. Ale vidíme opět že prostě borec má 34, někdy někde hrát do Olympiakosu, nebo hoci kde a on se hmm. úplně spustí ten hráč. Jo, úplně na to série. Jo, prostě úplně na to série, prostě už si tam i tu svou sambu, uh, papa, a prostě má to úplně v píči, jak to mám povědět. Hmm. chápeš? Jo, jako. Je to je ale, taká, taká no. typická vlastnost těch brazilčanů, že prostě <laughs> uh, Přestupíš do velkého klubu, alebo na konci kariéry a pověsí, ok, fuck it. Už na to, to tak. No. Objevila se už štítna, štítná náš jak Ronaldovi. Jo. <laughs> na konci kariéry, klasicky. Druhá část, nebo spíš pokračujeme s tím reálem Madrid, tak je tady Basti Schweinsteiger. Německo má momentálně pouze jednoho obránce světových kvalit a to je Antonio Rüdiger. Zbytek má pouze na Bundesligu. To vlastně říkal Basti... Otázka, že ty kokso, že Rudiger, že by hrál jako zle, ale jakože, no, jednak na tom šampionátu podle mě teda neodohral nějaký no, ten šampionát. Tam vůbec nebyl dobrý prý, na to šampionátu. Vůbec nebyl dobrý, samozřejmě asi jeho forma za poslední dva roky bude suverénně nejlepší mezi všetkých obránců Německa, to se asi shodněme. To určitě no. Určitě ano, ale zase však Tonda Rudiger není je ani jednotka v Realu Madrid, hej, takže... Ani dvojka. <laughs> Ale ani dvojka vlastně, no? Alebo respektive, no taká skoro dvojka, no zase. No. Oh, oh. Je to prostě taky Tom Heaton. A čo je Tom Heaton? No, jako trojka, že jo? <laughs> <laughs> Já bych to byla taká dva a polka. OK, OK. Alebo taka... jeden a polka tím pádem, no? Jak jeden a půlka, prostě? No, prostě, jednička že... a, a Militao, dvojka Alaba a trojka je. Rudy. Ale je to jasná trojka, víš. Má no, tam podleme, minutky. má jako, tam minutky. No, no má, má, tam minutky, ale jakože v momentě, kdy se bude hrát velký zápas, tak, tak nebude hrát. Na čo je univerzál? <laughs> čo je, na čo se pýtají? je univerzál, jestli tak. No takže... Tak to, no. Akože súhlasím, že asi je uh, Rudiger najlepší, ale zase tento šampión mu veru nevyšiel. A nevyšel vlastně okrem Musialu asi ani jednému Němcovi. Tak já tím rozmýšlám v a, a, a Haverce bych pochválil určitě. Ten sice jako specialista na finále, ale ve finálovém zápase skupiny tam byl důležitý. Dal potázet. dva góly. No, mm -hmm. Takže Haverce bych pochválil, ale, ale taky to byl jako jeden zápas dobrý, že jo. A, no. pff, a jinak mě asi taky nenapadá. Musi jako ale Musi, no, ako, musí ale iba. hrál skvěle, no. Ako suma sumano full kruk nastoupil, dal tam dva góly. No, to je taky pravda, no. Ale zase jakože nedostal viacej šanci, hej, ťažko jakože uh, hodnotit, ale prostě vyslovně z těch základných 11, která nastupovala, tak z těch hráčů, čiže to prostě Sané, Gnabry, Tomik Miller, Kimich, Gundo, hmm. Gorecka, Neuer byl katastrofálný, hmm. uh, nehral nikto dobré, fakt nikto nehral dobre. to byla hmm. velká tragédia podle mě, ze strany uh, Němcov, takže... A, a, a za mě i ze strany uh, Flicka to bylo hrozný, teda. Jako ze Co konkrétně. Zastávou alebo Jako sorry, ale hrát s Gundem na desítce. Víš, že, že, že proti těm Španělům, to je za mě úplně jako totálně defenzivní. A za, za mě prostě vypadnutí jde za flikem upřímně. Víš, že i jak hráli s těma španělama, oni dali gola na jedna jedna a zatáhli se začali bránit? Co to je ty vole? Víš, a, a i, to, i, to, hraní, že spal tam Tomíka Millera na plná píčovina, prostě jako sice Fulgrook není žádná superhvězda, ale prostě aspoň minimálně nehraje Miller v útoku, jo? Takže za, za, mě, za, mě, jde tohle, tohle vyřazení určitě s flikem. mě přišel úplně, úplně jako připosraný uh, při těch sestavách a zároveň i při těch reakcích na zápas. mě, mě prostě přišel takovej připosranej. No. Ako ja by som asi až do takých útokov na Flika asi nešiel, že by to išlo celé za ním. S čím, ale samozrejme netvrdím, že mal nějaký dobrý šampionát alebo niečo, hej, ale neviem, nepríde, že zhodí to celé na Flika vzhledem na to, že vlastne nehovorím, že ty istý Němci, ale velká část vlastne vypadla už po 4 rokmi, mm -hmm. tak možno by se trebalo aj zamyslet, že kde sa vlastne nachádza teraz ten nemecký futbal, lebo Ono fakt, ono to vyzdalo dobre na papier. ale ta obrana, ako suma sumárov, mm -hmm. totálně totálne vyhorela. Vyhorela s Neuerom, Uh, vyhodili i hráči jako Rudiger, Zíle, Schlotterbeck a tak dále. Uh -huh. a ofenzíva vlastně nám nějakou kvalitu nepriniesla, takže suma summa vyhodil celý tým. Fakt vlastně, jako i za Flickom, ale aj když tam dáš toho Tomika Millera náhrod a dáš tam Saného, dáš tam Gnabryho a němkou každého, uh -huh. tak už i kdyby Flick naordinoval tu nejhorší taktiku na světě, tak čekal by si od těch hráčů trošku a asi individuální kvalitu trošku větší, víš, že prostě ty hráči tam hrajou spolu, že tam je jádro Bayernu plus pár hráčů pomimo. Tak fakt by si čakal, že aj keby Flick byl úplně nemehlo, takže jednoducho budu hrát lepší. A oni lepší nehráli. Jo, to souhlasím. Takže... To souhlasím. To tak je, ale, ale stejně za mě uh, prostě to, co to co předváděl Flick nebo spíš i, ty, i nějaký ty rozhodnutí, který dělal flik hlavně v té sestave, tak za mě byly hodně mimo a já osobně neříkám, že to jde celý za ním, ale kdybych měl vybrat jako největšího vyníka, tak bych vybral jeho, protože ten tým Německa je podle mě hodně silný a určitě mají kvalitnější tým než všichni, kdo byli ve skupině. Tak, tak vždycky tak vždycky I, než ne prostě Španělé, prvn... jako to, to myslím i ty Španělé. Že prostě se pojáš na, na ty kádry, tak jako Němci byli za mě jako před tím postupem jasný favorit na vítěze. Sk myslím skupiny takhle, ne celýho šampionátu. Mm -hmm. Tak vždycky prostě při té reprezentaci to musí schytat manažer. Tam jednoducho to jinak ani nejde prostě. On má připravit to mužstvo na ten jeden zápas, na ty dva zápasy a ako náhle to neurobí, tak letí von. No, čo si budeme mm -hmm. rozprávat. Takže je to otázka, či toho Flika odvolají, protože stále je vlastně Aspoň myslím, že manažer. My... To mě jako dost šokovalo, no je vola. Ale on povedal vlastně, že se to bude jednat o blízké budoucnosti. Mm. Ale nebo také, že okamžitě skončil. Takže mm. zjavně asi on má možná ambiciu pokračovat. No, jednak on chce určitě zůstat. To jako to je asi jasný, ale tam se bude řešit, jestli ho vyhodí nebo ne. Ale on mm -hmm. má podle těch rozhovorů určitě ambici zůstat. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale abychom se vrátili teda k tomu k tomu Rudigerovi, tak i on jednoducho zlyhal ale jo, aby to, to nebylo to... iba, že zlyhal, iba Rudiger zlyhali vlastně, můžeme povedať, že vysloveně všetci okrem Musialu, no to takto. A pár záblesků tam bylo. Jo, jo. Aby jsme Haverca, aby jsme nekryjudili uh, Fulkrugovi a tak dále. Pár záblesků tam bylo, ale z těch najlepších hráčov, kteří to mali ťahať, jednoducho, či už Kimich, či už Gorecka, či už Gundo, Sanek, Gnabry, Tomik Miller, Neuer, zlyhali všetci. Jo, ty no. nej, nej, největší spole, tak za mě byla nejhorší dvojce Rudy Grnojér. Ty byly fakt katastrofální. Tyhle dva, to, to bylo jako oni dva byli fakt šílení. Ale obecně souhlasím s tím tvým názorem, jinak. Jo, souhlasím s tím tvým. Jinak tam někde byla zpráva tjo, od Matěje, který psal teďka live. A byla dobrá, ale mě se tady kurva nikde neukazuje. Ale pokračuj, pokračuj dál, on tam psal něco s tím, že měli stejně budu jako oslovaní Španěle. No já to tady nemůžu najít, ale A Já to mám, to pra... já to mám. Uh, písal to Pavlis a upedal, že měli stejně bodu jak ty oslavovaní Španěle, oslavovaní samozřejmě v úvodzovkách. Takže bylo Německo tak špatné, nebo hrali v pohodě jenom Španělé a Japonci to zdrtili? Jako za mě kdo oslovoval Španěle, jakože Španěle měli za mě úplně taky jako velmi špatnou skupinu, oni prostě porazili Kostariku suverénně, OK, ten Suveréně. zápas se jim poved, tam jako není o čem, tam si zaslouží všechnu pochvalu, ale potom hráli jedna jedna s Němcema, což není jako žádná tragédie, ale zároveň to není nic na pochvalu, je to prostě remíza s týmem, který je možná o trošku lepší, nebo je za mě asi méně o trošku na papíru o trošku lepší, ale prostě vyrovnaný soupeř. A potom prohráli s Japoncema, který jako sorry, ale měli by úplně přejet. Takže tak summa jakože... mali rovnaký počet jako ty Němci, kteří vyhoreli. Akurát mali no. lepší skore z toho zápasu s Kostarikou. Přesně to tak, bylo vlastně no, ale taky rozdíl, Němci to že prohráli Kostariku... sami. Úplně, jakože víš, že oni mohli kámo porazit tu Kostariku 9-1, úplně v pohodě. Jo. Jako jo. Jakože tam byly fakt brutál šance, brutál šance. A to, to je Ale jako vám, čistě... že rozdíl mezi mezi tými Španělmi, kteří postupili a Němcami, kteří nepostoupili, nepostupili, je vlastně iba skóre. Jo. Je Takže to, tak, to je taková no. otázka, že vlastně okolko jsou ty Španěli teda lepší a okolko máme více chválit, respektive okolko kolko máme kritizovat těch Němců. No. Hmm. Tak jako já nevím, podle mě Španěle si vůbec nezaslouží jako chválu. Za mě tam přišel takový, že my jsme kritizovali před začátkem Španěle. No kritizovali, uh... jsme, že to nevyzerá na papíry dobré, že můžu no, jako zřejmé, že... Že je semifinále, ale že na papíry to nevyzerá dobré. Ale jedním jsme dodali, že je to prostě World Cup, překvapenia se dějí, losy se dějí a jednoducho, že mohou hmm. uhrať. Se... já si nedovolím nikdy asi povedať, že to ty už 100% teda vyhoria. Vždycky máš nějakou no, predikci, typně si, ale prostě nemůžeš povedať, že 100% ty budou slabí. Já jsem to ani na schvál lebo Enrique je výborný trenér, ten tým mají dobrý, ale prostě ta ofenzíva, když si to porovnáš s jinými můstvami, tak každý den normální fanoušek musí uznat, že ofenzíva Ferran Asensio Olmo se na ofenzívu francůzů nechytala, alebo na ofenzívu mm. brazilčanů, Argentíny a tak ďalej. To je jsou to fakty. Ale no, nikdo nepovedal, že nemôžu vyhrát. A i nemůžou můžou vyhrát majstora světa ten tým jednoducho jinak nehraň jako zaujímavou, speciálně, ale oni to můžou, prostě hmm. oni můžou vyklepat tu Argentínu, proč by No nemohli. jako jasně můžou, mají tam taky chytení jako... za slovíčka už od některých lidí doslova, že věš. Hmm, jo, ale no. tak to, to je vždycky, to se jako nikdy měnit nebude. Ale, ale ale souhlasím s tím, no, že, že ty jako Němci uh, nebyli jako oni zhorší než Španělé, takže ne, prostě tak, taky, jako oba dva týmy po, předvedli jeden dobrý zápas na šampionátu. Mm -hmm. Jo. Zatím. Asi tak. Takže, Zatím. Takže, takže asi tak, ale samozřejmě uvidíme, Španělové maj, mají Maroko, že jo, který by jako určitě měli porazit, ale samozřejmě jako, to neznamená, že je porazí, ale určitě jsou velvorovský favoriti. A potom pravděpodobně, pokud Portugalci postupí, tak je budou mít ve čtvrtfinále. A klidně, když prostě porazí tyhle dva, tak najednou jsou v semifinále, tam už když budou mít Brazílii, jak už to bude hodně těžký, ale, Nebo, sorry, ne Brazílii, ale Francii. Tam už France to bude hodně hodně těžký. No, takže takže jako ono nikdy jako nevíš, ale osobně taky jako v ligové soutěži by tenhle španělský tým nebyl v žádném případě v Top 4. Jakože víš, že kdyby to byl ligová soutěž téhle náro, jako reprezentací, tak by ten španělský tým mají náhodou nebo v Top 4 v dlouhodobé soutěži. Ale v týle krátkodobý, ale... prostě může. Já jen dodám, že my to vlastně nahráváme v pondělok během zápasu Japonsko-Chorvátsko, čiže lidé na Hero, kteří nespočívají live, <coughs> to mají takto, kteří to nestihli, tak vlastně na Hero verzi to vyjde v útorok, čiže je dost možné, že zápas z Maroko-Španělsko aktuálně beží, alebo se možná dohrál. A vlastně to na si myslím, na, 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 hero si my, na Hero to vyjde dost jako před tím zápasem, že jo? A No jo, asi před a na YouTube to vidie už po, takže vy viete, ako dopadlo Maroko a Španielsko. My to vždycky no. nahráme pondelok a na YouTube to vychádza v stredu. Takže vlastne aj ten MS podcast by sme potom mohli natočiť už vlastne pred čtvrtfinále. To by bolo fajn. Čtvrtfinále sa yes. hrá v piatok. No, mohli by No, mohli, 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 no. Nejako to doriešíme, uvidíme. Jo, jak se domluvíme. No a vlastně asi tolko k tomu. Takže uvidíme, respektive vy už viete, ako to Španielsko zvládlo alebo nezvládlo. Ja len poviem jednu myšlienku. Mm -hmm. vy už viete, ako to dopadlo. já ja neviem. Ale zatiaľ, keď si tak ideš na nalinejkované, tie 8 finále, mm -hmm. tak Holandsko, USA, ja som si povedal, že USA vyhrá, ale povedal som, že to môže být 50-50. Postupilo mm -hmm. Holandsko. Asi, asi favorit v tomto zápase. já ja jsem veril Američanom, že by mohli tých Holandanov porazit mm -hmm. stavku Stávku som prehral. Idem s tým takto verejne vonku. No hoď. a vlastně potom vyhrala Argentína těž papírovo asi silný super, respektive ten silnější. Uh -huh. Včera se vlastně hlal zápas Francusko-Polsko, čiže vyhrál favorit, anglicko Senegal tiež vyhral favorit. Dneska japonsko Chorvatsko to za mě favorita nemá. Jako a Chorváti teda? jsou lehký favorit za mě, ale souhlasím, asi... že to není takový jako ty předchozí zápasy. Jo, jo, to jsem to přesně myslel. Ale o čem jde? Brazília, Korea. Maroko, Španělsko, Portugalsko, Švajčiarsko. Nepřijde nemožné, aby ani v jednom čtvrtfinále sa neudialo překvapení mm. a že by favorit nezaváhal. A teda... Yeah, no. Ostali traja favoriti. Brazília, Španělsko, Portugalsko. Mm -hmm. Fakt, já ja neverím tomu, že jeden z nich trochu nezaváhá a s ktorý to bude. Ako samozřejmě, opäť sa mohlo že nikto nezaváhal, že ich to no, jasne, jasne, no. Ale spomeňte si tam, tak, keď sa hrá nějaká Liga majstrov, vždycky si nieko povieme, že no, tak ty vole postúpi uh, Bayern a strekne sa späť, že už se na to těšíme a potom Bayern mm. vypadne s Ako neviem, s kým no, mali hrať, ale chápete, že vždycky je tam nejaké prekvapenie, šok. Tu sa hrá na jeden zápas a já ja neverím, no já se mi nechce veriť tomu, že postúpili všetci favoriti. Mm, je to taká ja... teorie, ale fakt mm. sa to málo kedy nebo nechceš? Ty vole, zase ty jakože jako, já, já, asi, já, no já, já nevěřím, neže ne, nevěřím jako Španělům, ale já, já jsem si jako, nebo takhle, já bych si klidně vsadil na postu Brazílie a Portugalska. Na postu Španělska bych ne. si nevsadil. Na a všetkých, ale na nikoho. Já vím, no, takže právě já bych asi, asi ne, protože já, tyhle, já hlavně jakože budu i fandit jako Maroku, protože mě přijde mega sympatický takže vlastně ani proti tomu jako moc sázet nechci, ale ale jinak ale Brazílii a teorie, jako, Jo, jo, ne, ne je to tím... rozumný, je souhlasím s tím, já jako já si taky, taky, by mě to překvapilo, na druhou stranu by to zase bylo super, že by na sebe narazilo v prostě... finále bylo by brutálné. No, jasně, už by prostě ty zápasy byly fakt brutální a... Já, já, jako já bych se na ty zápasy těšil víc, prostě více těšíš na uh, zápas Brazílie, španělsko, a Portugalsko. Španělsko, Portugalsko nebo prostě uh, Brazí, Brazílie, no to zrovna nebudou mít, ale Argentína, Nizozemsko a tak dále, nebo Francie, Anglie. Tak no. více těšíš na tenhle zápas, než když tady prostě kopou francouzi s Polákama, že jo, nebo Argentinci s Austrálí, Že to... A samozřejmě ty malé týmy si to můžou zasloužit, vybojovat. Jo, Jo, je to mm -hmm. příběh. Hej, ale nějakou tak radši se těšíš na zápas prostě Portugalska so Španělskou. Jo jenom jsem chtěl říct, že teďka ty týmy, které už podle mě půjdou, tak Maroko a Švýcarsko, si myslím, že z těch jako menších týmů už jsou uh, jako ty mnohem kvalitnější, víš, než když byla Austrálie, tak prostě ty jsou jako jalový, Polsko taky, ale myslím si, že to Švýca, jak Švýcarsko, tak Maroko už budou silnější. Jo, určitě ano. A proto vravím, že mi přijde málo pravděpodobně, málo pravděpodobně, že postupili fakt všetci. Hmm. Ako fraím, že vy to už počúvate na YouTube v stredu. Vy už viete, možno si poviete, že to byla fakt blbá teória, ale verím, že málo kedy sa v tom pavuku udeje niečo, čo by bolo presne tak najkované, že presne hmm. takto toto pôjde. Samozrejme typovat čtvrtfinále už bude náročnější, náročnejšie, a tam no, už taj, prekvapenie no. nebude. Tam bude prekvapenie, jak napríklad ta Brazília, která možno postúpila, bude vylega na japonskom. Ale akože hmm. bude prekvapenie, keď Holandsko vyradí Argentínu. Až také nie. Bude prekvapený, jako, když Angličan... Vole, docela, mm, jako ještě tohle Ale víš, jsou te... dva, tenhle zápas zrovna, jo, že tam podle mě Argentina bude furt jasný favorit. Ty vole, a tak nebude to také, jako by Argentina vypadla. Víš, když vypadnou s Holandskou, pověď si, OK, vypadli s Holandskou. Čakali jsme, že možno vyhrají, že trošku byli no. favorit, ale nebude to, jako keby Argentina vypadla za Austrálií. Že ty no jasne, úplný jasně, tak to, tak to škandál. no, jasně, no, to ne, to ne. já ja, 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 no. mám favorita i na to čtvrtfinále, které, a dopadne tak, jako očekáváme, já ja mám hmm. aj tam favorita, na kterého bych si vsadil. Ale zase. Nemôžem povedať, že keď Anglicko vyradí Francúzsko, tak budem tak, že ty vole, Francúzi, veľký favorit zápasu s Anglickom prostě vypadli. Mm -hmm. To asi ne mm. Jo, chá chápu, Takže... jak to myslíš. Ne nebude to... Mm. B bylo by to překvapení, ale nebyl by to skandál. Prostě nebude to ničit titulky všech těch bulvárních a nějakých časopisů. A chápeš má, nebude to také, že jo. ty vole, tak Austrálie Vile, do že mesí zabudnutý. Mm. Nebude to také, ale jako náhle. Už by vyhradila ta Austrália, která k tomu mála blízko, tam na konci ta šance, tak by to bylo taky, že jako se nám ale Austrálie porazila Argentinu, ty vole Messi. A víš, do Argentinu poslal dál? O Ne, ale tak kdo zablokoval tu střelu? Tu vítěznou. Ne, no. Jaký lautár ty idioty, Lisandro. Ježiš, Lisandro. <laughs> jo, Lautar Lautaro chudák netrefí prázdnou bránu, to je No, Lautaro, mi se páčilo, jak tam prohrál Lautarovi, myslím, že to bylo Messi, hmm. a Lautaro co z prvé obalí na Tyriho a Andriho, akurát tak 14 metrů hore. je to tak, no, takže Argentínci samozřejmě můžou děkovat Lisandrovi za... Ale ten posto... Austrálčan, jak to tam pomotal? Vole, toho, ty vole, to bylo brutální. Já to ty vole. Já jsem mohl hrozně prav, aby to zakončil. Jako jo, tohle, <laughs> hele, vem si, že tahle šance se zapomene. Ale kdyby jo. z toho byl gol, tak je to jeden z nejhezčích gólů v historii mistrovství světa. Tak to bylo. Ale hlavně ta posledná to kous tam mm -hmm. položil? To bylo Romero, ale nevím, koho si tam položil. Myslím, že a to a to posledná. Romero, a ta posledná klučka, jak si ho tam položil na ten zádok. Mm. Tý ole. No. jako já jsem, tam viděl, já, jsem tam viděl, už v koutku Ocha, oka Lisandra, že mě bylo jasný, že to golem neskončí, ale kdyby nebyl na hřišti a byl tam s ním jenom Otamendi, tak to podle mě bylo 2-2 a šlo se do prodloužení. Mm, je to dost možné, no. To tak. Je to tak, no. Yes. my se úplně zakecali na... Z Realu Madrid na World Cup. Je to tak. <laughs> ale, ale nevadí. tak pojďme na ten Manchester United teda tak to je tvoje. Uh, Fabricio Romano píše, záujem Realu Madrid o Bruna Fernandeša nie je príbeh, ktorému sa oplatí venovať príliš veľa pozornosti. Môžeme opět deliť, takže uh, to je tie správa, ktorú jsem zachytil, uh, to mi brat povedal na dovolenke, že počul si, že vraj vybuchol internet s tým, že má z Bruno do Realu, hovorím si, ty vole, ako čo by tam... Ako... Co mě to nedával, nedával smysl. Nedával no. som tomu nejakú váhu. Ani, mm -hmm. si já vůbec, že já nie. jsem to taky viděl, ale vůbec jsem, jako jsem si říkal, že co by tam jako dělal. Jako ne, ne že by jako nehrál, ale víš, že spíš takhle, proč by ho Real bral vlastně. No, na druhou stranu oni koupili Kamavingu, uh, teda Čoameniho před sezónou za 100 míčů, když ho taky moc nepotřebovali, ale... Potom odešel Kasemiro. Oh. No. potom odešel Kasemiro, že to trošku jako změnilo, ale... Ne, já jsem to třeba vůbec nebral vážně, navíc United by ho prostě neprodali za jakoukoliv částku, to vůbec nebylo téma, má nově prodlouženou smlouvu. Za mě to, je, abs to absolutně ani není téma vůbec. No. To je téma kvůli tomu, že prostě Bruno má fantastický World Cup. No jasně, má, má výborný World Cup, takže, takže jakoby to chápu, že se to řeší, ale za mě to je absolutně nereálný a vlastně jako úplně zbytečná téma. Která kdyby neměl ještě podepsat tu smlouvu s United tu novou, tak OK, to bych úplně chápal. Ale teďka s tou novou smlouvou, to má prostě dlouhodobou smlouvu a Unity je asi ten poslední, kdo potřebuje někoho prodávat. Mm. Takže takže tam. Souhlasím, jako no a Úplně no chance. Aby my jsme možná při tom Brunovi trochu zastavili. fakt má výborný World Cup, no to extrémně rád. Já Bruna milujem, já to vravím vždycky. Za mě je to prostě asi spolu s Markusem. A keď Markus tam měl takové období hoci jaké, tak ten nejoblíbenější hráč, uh, Manchester, tak já Rashfordu mám rád, že já ho kritizujem a to neznamená, že mu nefandím, alebo něco, chápeš, mm. takže zase nebudem taký, že budem sa za někoho být uh, hlava nehlava. Tak jako jsem sa nebyl za Ronska, tak se nebudem být ani za Bruna, protože i Bruno by mohl hrať v této sezóně lepšie, mm. a aj Markus mohl hrát v minulém roku lepšie, to jsou prostě fakty. Nijak nepopříž, ale jednoducho jsou mi dva hráči sympaticky. No chámu, Bruno Každý má rád prostě Bruno... jiný, No, jo, Bruno, tým je prostě zmrt, že prostě fakt je to špina. Hnusná jo, Bru... Špina, mm. kterého bych nenáviděl, kdyby hrál proti mně. To by byl ten, mm. prostě ten prostě ten... Každý fanoušek má nějakého hráča od toho rivala, kterého nemá rád. Například verím mm. tomu, že fanouškového Arznalu nemali rádi Delealiho, když hrál v spůr, toho by se ani... To bych mm. úplně, že zabil. A x, y dalších ale podle mě Bruno je ten hráč, ktorého nemajú radi fanúšikovia City alebo fanúšikovia Liverpoolu a podobně, mm. protože to je ten najviac uplakaný, urevaný futbalista, který tam bude chodit za tým rozhodcom, bude sa tam válet po tej zemi, bude tam robiť jeho gesta, špinavé vieš a usmievať sa, potom zase skočí uh, na chápu. zem a podobne. Ale já to na ňom milujem a za mňa je Bruno kapitán United bez hľadu na to, či má Maguire alebo nemá pásku. Jo, souhlasím. Já, ja, ja Bruno mám taky mega rád. Jakože... Lis Lisandro je můj number one v United, ale, ale Bruno je, je určitě v top 3. Jednoznačně, takže já verím tomu, že neodjde z, z, Manchesteru United v té top forme. Samozřejmě uvidím, jak to půjde dále pokračovat, ale hmm. Bruno je jednoducho. Já si nevím představit zostavu, alebo aktuální tým bez Bruna. Ne, Fakt to ne, lebo Bruno je jediný, který vymýšľa jako někdy až hovadiny, <laughs> že někdy by to mohl zjednodušit, úplně že zjednodušit. A on tam je z toho vymyslí jako pro kterou nepochopí nikdo. <laughs> ale hmm. na druhou stranu člověk si povie, že OK, stráca veľa lůb někdy, ale někdy tam fakt vymyslí takové, že člov... akože rozum se ti zastavuje. Hej. Takže... Je to tak, je to tak. No. Takže Bruno, Real Madrid, asi je asi téma, i když logicky nějaké špekulácie a nějaká 18. nahrada za Luku Modriča <laughs> sa bude objavovať, protože určitě to bude téma, že ten a ten má nahradě Luka Modriča a přitom Luka Modrič bude i další rok jednoznačně v základě a nejlepší záložník celého Realu Madrid. Ale tak logicky média musí o něčem písat, že no, nahradi. To je to jisté, jako, jako všichni ty uh, Sebajosovia a všichni ty hráči nahradzovali Kasemíra Krosa a Modriča. Hej, koliko rokov jsme počúvali, že jo. ten nahradí toho, ten nahradí toho, ten nahradí toho. A už tam toho, nikdo a... z nich není a oni tam Jo prostě víš, že mi Jiro z OK odišel, ale kolko náhrad za Modriča už přišlo. Jako no. věří mi, že ten nahradí Modriča, náhrada za Modriča. Ale tolko náhrad tam přišlo a ten Modrič vlastně v posadí a oni už je odišli. Takže. <laughs> takže... Ja, snad Seba je jediný jako součástí kádru, ale je no, jako taková no. součást kádru, že absolutně nikdo nepočítá s tím, že by hrál nějaký zápas tedy o něco <laughs> píšte teraz, dobré, kto napísal Michal napísal, že za 10 let se bude písek o Bellinghamovi, ale Modric to furt pojede <laughs> <laughs> to je, no, no, asi, asi tak no Luka je král, král. Je to no a druhá tak. téma je vlastně zpráva uh, od ESPN, který tvrdí, že ten hák odozdal ve zoznam vyhlednutých hráčov, jeho súčasťou by mal být Cody Chakpo z PSV Eindhoven a Rafa Liao z AC Milano Chakpo to tak Gakpo. ale počas jako tomu, že někde to, je Holanděň. Obecně a... to hráče neznám. Ne? Ne, okay. nevím, jako, nevím, který to je. Nějakej, jako, teď se mu daří, ale jinak se neviděl před čempionátem, kdo to je. Mm -hmm. Zaujímavé. Nesleduješ hm. holandskou ligu. No a hm. Holandian tiež požiadal osledování sledovanie ďalších hráčov, ktorí môžu byť k dispozícii v zimnom prestupáku a má o útočníka Neapola Viktora Osimhena. <laughs> Za mňa už Osimhen začína být takým druhým Wesley Snyderem Manchester United, alebo Jonathan David teraz Lil má být tiež na zozname. Priznám sa, nevidím jeden pádný důvod, proč by mal Neapol, ktorý je na prvom mieste a bojuje o titul v sérii a mal predávať Viktora Osimhena. Nevidím no. na to reálný reálny dôvod, by to mali robiť. To Ty, já taky finance, finance. To je jediný důvod. Ale myslím si, že těch 10 rokov, či kolko, 15 bez titulu je asi pro nich cenější jako nějakých 7 určitě, za 8 hena. Určitě. V, to může být téma, v to může být téma, ale... A to bude i téma v létě. Uh, De Laurentis by byl asi trošku sám blázon, kdyby teraz začal predávat svojich nejlepších uh, najlepších hráčů. A dobrý komentář od Pavlise, který píše, že uh, při, nesmíme zapínat na to, že on přišel už za 80 jako do Neapole. Já to bylo úplně, že prestrdená suma, jako prasadlost. A jemu se na začátku vůbec nedařilo a podle mě, kdyby měl menší cenovku, jak už v Neapoli, není. Je to rozmožné. Ale samozřejmě teďka se rozestřílil, teďka hraje skvěle, jako to o tom žádná. Jak po dává logický zmysel, že sa akože spojuje s Manchester, ten se spojuje už pol roka a reálně tam aj jednania pre, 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 prebehli, takže ten to asi nikoho neprekvapí. No a Rafa bude téma. To bude téma asi s každým klubom, pretože mu končí kontrakt. A ja som dneska čítal inak aj komentár, že vraj tie jednania s Maldinim a Vegením Seria na dobrom, akože postupujú jo. dobre vraj. Jo, ja, ale já nechci, já ja doufám, že Leo nepřijde. Až tak? Mně, hmm. kámo, já, když ho vidím, se to Portugalsko a víš, že je tam fakt jediný křídlo, takže já chci, aby hrál, uh, ale to je kvůli tomu, že jako, když nehraje on, tak tam prostě hraje Felix. Víš, a jako že to je asi prostě obávka. Felixovi se to zpráva, že chce odjíst. No, tak a jde kamkoliv, jenom uh, no, A Jak jsme si teďka já? Jo, my to jsem měla, čili já jsem já. k tomu. Pojď. No, já jsem jenom chtěl, chtěl dokončit, že já bych ho prostě do United nechtěl, protože ten týpek je extrémně línej. Hele, třeba prostě uh, začne být naprosto zničující, bude tady dávat 65 gólů a 63 asistencí za sezónu. Ale jako já v něm vidím prostě jenom druhého Marciála. A což je sice technicky, individuálně výborný fotbalista, ale extrémně línej a já už nechci individuality. Já chci, aby United byl tým a prostě s tímhle hráčem jako že ví, že kritizoval nebo kritizoval se brutálně Ronaldo, že on nehraje napadání a tak a z mm -hmm. tom hráče, který je v tom horší a ještě za ní zaplatíš tady 120 milionů. Já to povím takto, možno teraz Němčíka šokujem, alebo ne, ale Roncek se možná kritizoval proto, že nebyl hráčem uh, ten Haga, tak se vlastně udělala nálepka, že nepresuje. No. Kápež má. Ale že, já to no. povím takto, a by bol Leo vyslovene hráč ten Haga, nech ho beru. Keď je ten jako, presvedčený, mm. že ten hráč dokáže presovať, napadať, že to v něm vidí, nech ho kúpia. Ako my to teraz nevidíme a myslím, no, že aj a Atečka nám dajú za pravdu, ale mm. vravím, keď má byť Leo vysnívaný hráč ten Haga, že ho chce na ten hrot alebo na to krídlo, je to je jedno kde. Nech ho kúpia. My to teda nevidíme uvidíme, uvidíme. Že, tak to povím. Nech má slovo ten hák, keď ten hák je toto jeho hráč, který ano, Rafa Liao, nahrot, alebo nakrytlo, mm -hmm. yeah. Nech ho ty američani a skurvený prostě koupí. Nech ho koupí. Ale nech neje Liao dalším výplodom nějakých uh, tabuliek, prieskumov popularity a marketingu. No, Rozumím, jak to myslím. No, no naprosto, ale, naprosto s tím souhlasím. Ale, tým ale, sú, ale, ale souhlasím s tím, že těžké by si teda vyberať, tak Nepovím, že Rafa je můj hráč, kterého bych vysloveně chtěl v United, jako jsem mm. například chcel. já nevím, Sanča, keď prestupoval do United, hoci to mu teraz nedarí, ale chápeš ma, že jo, jo já chápu. Rafa Liao můj mým snom. Mm, vůbec, vůbec. Jako, nie prostě, ale to už a... vím, že dávnějšie teda, že Jo, jo, ale já s tím souhlasím, jako, a... že já jsem tým ten hák a pokud ho chce ten hák, tak ho chci i já. A ale, v moment, ale jakože pokud teďka momentálně, jak jsi říkal, si mám vybrat, tak já osobně bych ho nechtěl. Mm -hmm. jo, souhlasím. Hmm. Takže... Ve mně jako... No. Věřím tomu, že ten hráč dokáže v budoucnosti zarábať velké miliony, že, doko,že se a i všetko, ale no, vysněvaný nákup tomu i nie je. No. Aby jsem to nějak takto uzavřel. Yes. A já jsem zápas Japonsko teda nesledoval, ale tam se nám blíží penalty. Jo, jo, já, já, já to učil... mám zaplý tady celou dobu, on se tam nic neděje, tak jsem mi nic neříkal, ale jo, teď, já som, já teď som... jsou penalty. teď skončila uh, základní hrací doba přesně. Já jsem učil do 16.40 a už jsem to vlastně, dokým jsem přišel a dokým mi to nastavili, tak byla 70 minuta a už jsem to ani nepůjšťal. Ale penaltičky mm -hmm. jsem si rád pozrel akorát na kom kanáli to vidě. Uh, nova Action. Okay. A tu mám válka skladu. Co? Aha, to asi rátali s tím, že to bude válka skladu, ale... Ty vole, kámo, zase pozadu oproti tebe. <laughs> ne, ne, ne. Já si musím pustit Slovákov. Já si musím pustiť Slovákov, <laughs> <si musím> <laughs> aby jsme měli uh, rovnaké tieto. Tak to nějak okomentujeme, ty penalty. to budeme asi pozrat, ne? Můžeme, můžeme určitě, tak ono ještě bude trvat, než začnou, tak asi pojďme ještě na další téma a potom... Uh potom můžeme se můžeme teda ty Mě tu ukazují teda z japonského golmana. Teda tam jako tlapají, já, jsem ve studiu. Aha, tak tu máme, na to na jiné takže... Te, teď mám záznam. Mm -hmm. Jakože záznam. i na televízi, takže uvidíme, když se budou penalty, bude, alebo No a... Pojďme teda na další tému, toho chakpa jsme teda prebrali, Rafa. Toho Martina. No, vlastně ostal Aha, tata Martino, jo. Myslím, že je tam ještě nějaký Martino z jsi... United. Jo, jo, jo. OK, asi pojďme to tam dát, i když je to spíš podle mě téma do, do Wordka podcastu, teda. Možná mm -hmm. uh, to je jesti... toho Kuňu jíst. Pojďme na to Kuňu, a tohle téma bych určitě vzal, ale dal bych to spíš do toho Wordka podcastu potom, že to je velice dobrý to, téma. Jo. Ale... Já si to uložím. Yes. Uh, každopádne, do... jo, tak to je tvoje, no, Kuňa do Wolves. Rokovanie mezi Wolverhamptonom a Atletico madry budú pokračovať v prípade Mateasa Kuňu a aj Felipeho. Ďalším kľúčovým bodom jsou osobné podmienky. Wolves tu byť rýchli, keďže o podpis Kuňu má záujem viacero klubov z Premier League. Tak aj chlapci na Discord nám teraz píšu, že aj Atletico plánuje velké výpredaje. Takže já ja si osobně myslím, že je to dosť Kuňa tam není nějakým základným stavebným toho týmu, takže asi OK, ale pojďme upřímně. Čakal bych, že Borec půjde asi do lepšího týmu, jako do Wolves. já Upřímně ani ne, nějak extra. Jakože za mě do Wolves prostě bude tam dobré, je to tým. Hodně dobré, podle mě. Jako v Premier League, který bude hrát první polovinu, no budou se minimálně snažit hrát o první polovinu tabulky. Tak zlopetek jim by malý, otázka, že jako Vždycky vravíme, že těch 10 týmů. Nemůžu tam být četky. No jasně, přesně tak, no, takže jako bude to zajímavý, ale já osobně jako kam víš bys ho jako čekal? Já upřímně bych ho nikam víš nečekal. Za mě Wolf odpovídá těm kvalitám. Uh, jako, za mě jo, za mě jo. Je to hráč, jako co se úplně extra neprosadil v Atletiku Madrid. Jakože, víš zase... kam, bys ho, kam bys ho chtěl? Chtěl bys ho chtěl spát do top 6? Za mě vůbec teda. To, to asi ne, ale zase mě neplíká, že uh, keď Kuňa hrál, že by hrál nějakou extra zle, navíc stále má iba 23 rokov. Ne, to není extra nějaký, já že... no, ja chápu, ale taky to Vols nemusí být jeho poslední angažma, ani nebude to pravděpodobně. Víš, ako mm. že pokud se chytne, tak on za dva roky může jít do top 6. Protože ale on moment, například momentálne... v, no. v minulé sezóně, v minulé sezóně má 29 zápasů v La Ligě, čo je dost, ale odohral iba 1000 minut a má tam 6 plus 6. Jo, to je jako, já ja neříkám, že to je špatný, ale to prostě furt 6 no. gólů. Jo, akože ja som vravím, že mal tam nejaký impact aj teraz tie lavičky, akože 1000 minut 6 golov zase nie je úplně úplne zlé, čiže mm. zase já ja by som ho v tom hovorím to nejako nechcel utrácať a, alebo zatrát, alebo ako to povedať, že úplne ho odsúdi teda a mm. pro pre mňa sa to Jo, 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 sa môže chytiť, by som povedal, že veľmi dobré a jednoducho pojďme si úprimne, kto z ofenzívnych hráčov za posledné roky je v Atletiku Madrid, okrem Griezmana. A to už bolo, ty vole, 4 roky alebo Víš, nikdo tam moc nic Su, Suárez, kámo. Potom okay. ta jedna sezóna, víš, co přišel z Barsy, ale jako co chápu, titul? Chápu... Čo vyhrál titul? No jasně. A chápu jako ten tvůj point, že, že nikdo tam moc nehvězdil, ale uh, jakože za mě vol se prostě odpovídající. Momentální kvalitě. Já neříkám, že do budoucna nemůže jít, asi momentální asi kvalitě Ten no. to přijde fakt odpovídající. A navíše Vynek... i za skvělým manažerom Lopetegi. Takže... Jo, jo, jo. Je, je, tam hodně jižanských hráčů, což mu taky bude vyhovovat, jako víš, je tam ranec hmm. Portugalců, španělský trenér. Mně jde kopať takže... mína mínom, mimochodem, skočím do toho. Taky, Malo taky, taky. Teraz, teraz, jsou brankáry a rozhodce jim to něco mluví. No, tak máš to spožděný třeba o 5 sekund, no. 6 možná, 5-6 sekund to máš spožděný. Stále a to mluví, mám... Já stále Já si to tady nemůžu mluví. přetáčet. Mně už se rozebíhá mína míno, nebo už. Aha, o. Oh. řekni, až, až kopne do míče. Pojď. Ne. Myslím, ti to mohl zazdílet na disku, bychom to spolu pozerali. By to bylo Ten, no zážibnější. tak pojď mi to zazdílat, protože jako já už vím, že ji nedal, ale čekám tady než to. <laughs> Dobře, díky. Jako, Ty čo, on, šou... to, on to nedal, on to nedal, no. víš, jako, že... <laughs> ok, on to nedal, <laughs> díky. Jo, tak jim to zazdělat. mi to zazdělat, já jsem se tej Aspoň jo, to budeme spolu pozerať. S, yes, s, yes, s. Yes. A i vy kluci na Discordě, pojďte to pozerať. i tak spolu s námi, no. A kde to zapínáš v těch live podcastech, jo? Jo, jo, tam Kdej to stej, budeš mať stream. jakože stream a tam to najdeš. Jo, jde to dát nějak přes celý, nebo to musím tak jak idiot odkoukat na ty malé televize? Nevím, já mám velkou obrazovku. Vidíš no, to? T... Jo, jo, to stačí, jako. Ty vole, pojď. Ty kluci chorvatský. zkušeně, zkušeně, k hlavě tyči. Nazdar. Vy, vybavené. komu jinak přeješ? Já ja netuším. <laughs> Já si chorvatům spíš. Kvůli, mm -hmm. Modrič, Že nie si Japonsku, že je prostě malá, malá krajina. Hodně malá, krajina. <laughs> Hodně malá, malá, no. malá, malá, krajina, ty byče. <laughs> malá futbalová <laughs> krajina. <laughs> Jakože, nevím, asi jako... Pičo. Ne. Ty pičo! Ty Kámo, toho, toho Livakoviče jsem si chtěl koupit teďka do toho Dovezdemu. Jo, na, na, manažerově. na manažerově, jo, to je prostě manažer, golman, Livakovič. A potom je aj Predrag Rajkovič, ještě druhý, myslím, dvojka. Tak toho neznám. Ale ty penalty kopu hrozně. Ale tohle chytil hodně dobře, jako zase. To, to nešlo úplně doprostřed. prostřed. Teraz musí chytit kluk japonský. No. To je to, to je Perišič? Dobře vidím. Ne, Peri, Peri máš Ne, to je Brozo. Brozo. To je peč. A Brozo zkušeně, podle mě, závesí pravý vinkel. Do yes. Doprava dolu. Hmm. No. Ale do stredu. <laughs> jo, hele, ale můžeme, sku... můžeme typovat ale... penalty. Jo, ale, ale zkušeně to dával. Zkušeně to dával, ty Jo, počkal si, že jo. Takže 2-0 Chorvati, no tak to půjdou dál, kluci. No, no to už snad neposeru. Ale budou Brazílii, no, tak jako. Ale bude to aspoň zaujímavý zápas chorvátsko Brazília Brazília. Brazília bude favorit, ale Chorváti, jakože můžou prekvapit tu Brazílii. Jo, určitě. Ty vole, a ty Japonci smutné, tak to na penály vypadlo. Ty vole, se rozběhá. Tak tento prekopně, kamarád. Tak tento prekopně na Ronska. Ty pičo, ne. A dal to. ale. Asano. To je Ronaldo. Jo. Taky končí na O. To je nabudil, víš? Teraz. Nabudil. Jo, jo golmana nabudil. Tyhle dvě penalty musí chytit Golman. A jak je to nekopl moc dobře, jako na to kopl. Jo, to jako je, ale šel na druhou stranu, no, ale vůbec to nešlo k tyči. Chceme no, to, co trošku drámu, ty ne? helmy, ty chorvati, vidíš to? Z vodného pola. Mega Čabky. divný. Chce, že by to chytil, trošku drámy chceme. Je, yes, z do šibenice to chytí. Ty pi, tak tento kopol odporně. Ješi Ješiši Kriste. Kámo, toto tu je za mě úplně, že na penalta. Když já vidím, jak to kopec dvou kroku penaltu, to je za mě jo. úplně úplně na penalta. Jo, on chtěl jít prostě na Bruna, jako že to dává jako extrémně v klidu. A ten Modričinou, co to bylo za čůráka? Ty vole, tak možná máme teda trošku zvraty. Ne, z dráma. Ty vole, teď, zase na druhou stranu by byla prdel, kdyby vyhráli Japonci po tom, co první dvě penalty nedali. Tak to by byla hodně velká prdel. já už jsem jich odpísal po druhé penalty, jo, ty tak ty vypadly. vole, tak to měníme, jsme tým Japonsko, pojďme fani Japonsko. Ješiši, Kriste, ty vole. Kámo, ten golman chytil tři penalty. To je blázen, ty vole. Tři penalty chytil. Kámo, ale teď, kdyby vyhráli Japonci, to by byl úlet. <laughs> jo, tak to by byl hodně úlet. Ale kámo, kopou to dobře ty poslední dvě penalty, jako tahle taky kámo, šla dobré, chyta, dobré chyta, goalman, kámo, jo, dobré chytá kámo, Ale pojď teďka, pojď, japonský golman to musí chytit, takhle. Přestřel do to. středu, do středu. Panenku, ať zůstane stát. A ah, Chorvatí jdu dále. Hmm. Mm ale tak aspoň skrz luku. Ako, ako ja to na... za, ty za tie penalty a klobuk dole Goleman. Jo, vychytal jim ako to. Chytit tři penalty. Nádhera. Velký král. No, já ja se dovypnu ten stream tady. Jo. Takže tolko vlastně live předušení podcastu. Věřím, že jste si to s námi společně užili, kluci. No a my se vlastně můžeme vrátit zpět k spek k podcastu. Tradičnému. <laughs> tam psa, psali, psal kluci v tom. Uh, v počkej, ty, se, Jo, já se počkej, se půjdu kdo to tam psal přímo. Jo, Ondra tam psal. Teď chci vidět, jestli zase uklidí. <laughs> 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 víš, jak Japonce se uklízeli. <laughs> ja, teda prostě urobí bordel, víš, prostě já je je celý štady, jo, jo, to je moustý, no, my to teďka rozjebali tam, ty vole. Jinak rád počítaj, že škoda, škoda, že má 27, že už do velkého klubu asi nepřestoupí, ale za mě 27 golmana není ni, jako žádný tragický věk. Kto? Za furt jako, je tam potenciál jít do velkého klubu. K golmanu myslíš? No jasně. No, ten Livakovič, víš? Kluci, len si, len si na to, vím, že asi některý uh, máte možná nějakých 17 alebo 18, že nepamět taky si tu éru, ale Fander Sar, který se radí mezi nejlepší golmanou historie United, odchytal v United, myslím, iba 5 sezón hmm. a přišel tam v 35 -ke. Alebo 34 -ke. Ne, kámo, 33-34 mu bylo. Dobre, tak 33 nebo 34. Nie je to dosť všeobecně. No jasně, že je to ranec. Jasne. A no tam aku kariéru. Za, no přesně, proto za mě jako 27 pro Golmana je úplně vlastně v pohodě. Pohoda, pohoda, chill, úplný. Veď kedy šel Martin Dubravka do Newcastle, chlapci? Ako, chápete? No, to, a to, bol jeho pravda. najväčší, to bol tiež jeho najväčší prestup, vlastne, dá sa povedať. Ako, že no, ten, posunu... Ako, jo, ale neprestúpil, iba hostuje. Budem ťa za slovíčka, ako ty mňa. A, uh, že vlastne, dá sa povedať, že z ničoho nic zo Sparty išiel do, do Newcastle. A tiež mal okolo 30 ne? 29. Teraz má 32, dobrá 33. Nejak tak. Myslím, že je o niečo ano. No, a vieš, a išiel proste do Newcastle. A to je akože veľký prestup, hej, už do Newcastle ísť zo Sparty. Je to tak, je to tak, no. hmm, Takže, a to jako píše Michal, a i Mandy, Kedyš šel hmm. do Chelsea? Tak nevím, kolik to je, dva roky? No, Sme tak mladík nebyl, nebyl to talentovaný golman, 18 ročný. No, jasně, jasně, a tak u golmanu to prostě, vlastně se s tím úplně vhodí, i když se pojáš teďka na Noera, dobrý, nepovedl se mu World Cup, ale je mu 35, taky jak král pořád. Jo, jako chcela, nevidíš tam žádný problém. No jasně, a vůbec žádný problém, tam nevidím, že by měl končit jako. No jasné. Takže tak další témat, tu máme, tak je Malinovský. Ten zatím nezamíří do Tottenhamu. Ruslan Malinovský je na odchodu z, Atalan, z Atalanty, ale v posledních dnech se silně hovořilo o zájmu Tottenhamu. Jednání mezi oběma stranami každopádně byla přerušena. Důvodem je začátek vyšetřování turínské prokuratury ohledně finančních aktivit Juventusu, do nichž má být zapojený také současný sportovní ředitel londýnského celku Fabio Paratici. I tak ovšem bude dohoda mezi kluby dost obtížná. Údajně se nemohou sejít na transferové sumě, která má činit zhruba 16 až 18 milionů euro. Uh, Ty vole, to mě vlastně vůbec nenapadlo, že jak se, jak se řešil ten Juventus, jak teďka odešlo to vedení, včetně, včetně jako Nedvěda. Tak vlastně, že součástí toho vedení byl paratič jednu dobu. Jo? Ono to, už to je může samoz... chvíle, no. A to může mít samozřejmě, nezabudneme na to, i vplju na samotného Konteho, na to, či No jasně, jo. No. Lebo je paratič pravda, je vlastně ten, který ho tam nějak dotiahol. Mh, mh, takže ono mh, to ja, nezdá, ale tak, prostě. No. Je to tak, jako to je? Takže aj to může mít vlastně velký vliv. Hmm. A mimochodom, uh, já ja jsem čítal zachytené od posluchy, top ty z nich. Samozrejme, sú to také, že v novinách to teda vyšlo. Aněli hovorí Ari Vabenemu, teraz využívam chlapci vašu stránku Juventus SKCZ, pozdravujem. Aněli hovorí Ari Vabenemu. Nebol to len COVID a my to dobre vieme. Na druhé straně sme stroj zaplavili odpismy a predovšetkým všetkými sračkami. Protože jsou to všetko ty stračky, o kterých se nemůže ani hovorit. To povedal vlastně Aněli Ari Vebenemu. Mm -hmm. Čiže vlastně vegene si toho rozprávalo sami mezi sebou. Čiže můžeme z toho vyčiť, že nebyl to jen COVID a my to dobře víme. Čiže COVID asi nebyl jediný problém Juventusu co se financí, ale na druhé straně, že asi oni trošku dokurvili celkovoto to finanční Ďalej tu máme rozhovor, teda uniknutý, alebo od posluch Allegri, ktorý hovorí čeru, alebo Čerubinimu, priznam teraz, neviem, dobrú, dobrú výslovnost. výslovnosť. Na miloročnom prestupovom trhu sa robili len prestupy pre kapitálové zisky. Bol to nahovno prestupák, to povedal Allegri Šerubinimu. Mm -hmm. e, šerubini vlastně povedal, na trhu sme boli arogantní a potom tu máme Storariho, ten neviem popravde, akú mal funkciu, ale povedal, musíme upratať všetky tie stračky, ktoré tu zanechal Paratiči. Okay. No a následně máme aj poslednou vetu, opět Šerubiny, který povedal Přísahám, že jsem mal noci, keď jsem se vrákl domov a bylo mi zle len při len pomyslení na to. Asi na ty sračky, které se tam teda vznikaly a na ty finančné věci. Mm -hmm. Čiže zjavne ta situace v tom Juventuse, jinak to jsou nějaké odposluchy, a, které jsou venenky noviny, Suma sumarov, jsou to tam také fakt útržky, ťažko jakože do kontextu dávať, ale podle mě vieme z nich vyčítať, že uh, Jednak o těch stračkách asi vedeli. Uh -huh. Hej. A aj tam ten Čerubín na konci povedal, že prisám, že som mal noci, keď som sa vrátil domov a bolo mi len zle pri pomyslení na to. že oni si asi aj uvedomovali, že jednoducho buď tam oni zrobili nějaké uh, chyby, alebo že tie chyby sa musia snažiť nieako, poviem to, uhladit. Ale že ja vychází vychádza z z tých vyjadrení, že vedia o čem rozprávajú. Že to nie je také, že Máte tam chybu, a ty vole, máme chybu, víc, že jsou to hotoví, že je to z no, těchto toho rozhovorů v také, že uvědomují si, že tam mají nějaké pochybnosti. Jinak, kámo. Jo, jo, já teďka koukám na sestavu Brazílie, víš, s Jižní mm -hmm. Koreou. A a myslím, že hrajou na tři, já myslí, že hrajou na tři stopery, ale on, oni se zranili oba levý beci, takže on bude vlevo Danilo a vpravo Leila, takže nic, no. A hraje Neymar jinak, hraje Neymar. Takže hrajou tu sestavu, co hráli v prvním zápase, jenom je jiný back. Jo. Jo, a, a jinak k tomu Juventusu, tak so, jako souhlasím s tím, no, že to je, to je prostě, pff, je to crazy, a kdo ví, co se tam vlastně všechno dělo. My to jako nevíme, my jsme kritizovali Juventus zvenku, ale když ti Allegri jako trenér řekne, že minulý přestupák byl na hovno, že jsi to dělalo prostě jenom kvůli nějakým finančním věcem. Mm -hmm. Tak jako. No víš co. Není to určitě pozitivní. Takže já sám, já sám jsem zvědavý, kam tohle, kam tohle jakoby bude pokračovat. No. A, a Těch já jsem zvědavý. ráně na to zvědavý, jakože co se s Juventusem, že by je znova poslali do druhé ligy, to mi neříkej. Teda. To je by byla obrovská věc. No to by bylo už šílený. Jako a být fanouškem Juventusu by musel být hrozný teda. Mm, souhlasím, no. To by byla první věc, za kterou by nemohlo Ronaldo. Ale... <laughs> Nělo mi to mohlo, protože vlastně první chyba, která se udělala, byla ta, že ho koupili za 100 milionů. Kámo, zbylo vlastně co? Lebo nevyhrali Ligu víš? <laughs> no, jako to je jedna věc. Ale Kámo, vem si, že kdyby uh, se stoupili do druhé ligy, Juventus. Kámo. A teď jenom si představ, že by Ronaldo napsal jenom na Twitter nebo někam, uh, že, no, že, že Juventus má zpátky svoje DNA. <laughs> Za, za, zase, vole, jsou, uh, jsou v píči a přeřadili je do druhé ligy. Kámo, když Juventus praje do druhé ligy, tak tato hláška, že Juventus má zpět svoje DNA, bude geniál. Jo, stále... jako víš, by to vrátil tomu Buffonovi, vole, který, uh, který tam nadával na Ronska, že Žímska DNA a Roncek by tohle jenom tak postnul, víš, že, že Juventus má zpátky svoje DNA. Tak to by byla velká věc. Vypadnu, vypadnu zo zkušené pětky. Ty Budeme muset nahradit, vole. Uh, či, pojďme čisto hypoteticky. Uh, koho z Juventusu a kam? Protože můžeme asi očeká... mohli bychom teda očekávat podobný výpredaj, jako uh, vtedy vlastně, keď ich preradili, tam myslím, že ostal iba Buffon, myslím, že Del Piero ostal, pár mien mm. ostalo, ale odišiel Zlatan, odišlo veľa hráčov, veľa skvelých hráčov, teda jo. do iných mústiev, jednak samozřejmě aj kvôli vlastným ambíciám a jednak asi aj kvôli tým finančným veciam, že jednoducho mm asi to nebolo možné všetko ťahať ďalej. Tak koho a kam zo současného Juventusu si vieš nejako možno představit? Možno, že by tam ostal, alebo možno koho by sme si věděli predstaviť niekde inde, pretože určite nás napadnú takí hráči ako Vlahovič, ktorý by mohl být volný, Kiesa, Pogbek, Pogba, no konkrétně Pogba. Hmm. Kdo tam ešte ostane? Ty jsou taky nejzajímavější asi, ty vole. Hmm. Lebo je tam i Dimaria, ale okej ten má kontrakt roční. Ne, Dimaria to si... už ne. Možná ten Bremer, který tam přišel teďka před sezónou. Bremer by někde mohl zamírit určitě. Locatelli se nejako speciálně zakladal, nechytil v tom Juventuse, ale stále pro mě ta... na talianském trhu by byl no. na trhu by mohl být hodně zaujímavý. Hmm. A to je asi as, Mojzeken, ale to jsou také už menší jména no, teda, no. to už, no. Jako zajímavý by byl ten Vlahov... Milik, Milik má celkom dobrý, taky, že celkom sa chytá. Ale ten Vlahovič by byl určitě asi nejzajímavější z Jo, ten, ten Vlahovič by byl zajímavý hodně, no. jakože vlastně asi za nějakou rozumnou cenu bych ji chtěl Vlahoviče jako do United. Mm -hmm. Tak my jsme vlastně vyrávili, a... že předtím jako vlastně prestupoval, či už on alebo mm. Haaland, že oni dva budou ty největší jména na prestupáku. Jo. Já jako, mm. není to tak, že bych si řekl, že Vlahovič, toho musíme mít, ale jakože jako byl bych určitě spokojený a potěšený, kde by skončil v United nakonec, no, že si myslím, že že on by jako mohl, že má ten potenciál ty góly fakt dávat, i když v Juve mu to tolik nejde, ale to Juve je prostě v píči celý, že jo. Mm. Mm -hmm. Ještě taká jedna špekulativná otázka. Hmm. Představ si, že jsi taky kiesa, povím to. No. Hral by si to na srdčka a ostal by si, ale by si odišel. Protože hmm, byli hráči, kies, by Já vím, ale kiesa nemá s Juventusem nic společného, kromě toho, že tam teďka hraje jak dlouho, dva roky. Já, já osobně být kiesou bych odešel. I, i být vlahovičem, jakože víš, ty hráči, kteří jsou tam už dlouho, tak prostě být bonučím, tak bych prostě zůstal, že jo. Mm. Ale jakože zá, záleželo, kolik by mi bylo a záleželo by na nějakých ambicích a zároveň i vztahu k tomu klubu, protože reálně jakože... Za mě, že ty není taky na že by mohli ostať, teda napadlo mi Locatelli Kiesa. Samozřejmě ponučit, to by bylo asi také možná i očakávané, ale ten Locatelli Chiesa, to také jmená, že mohli by být zajímaví hmm. na prestupáku na světovom, ale i trhu, ale na druhé straně, <sík> jsou to taliani mohli mít nějaký vzťah k tomu Juventusu, Víš, že... je to možné, že vzťah... jsou třeba fanoušci jejich, to je jako, to já samozřejmě nevím, nebo to my jako nevíme, no ale no, takže, takže. Lebo oni jsou taky, pár, že teoreticky by mohli urobit také, že gesto, že ostanu hmm. Povězme úplně jako stoupli u fanoušků Juventusu. No brutálně, jasně, že jo. Otázka, že ono to není jenom ten jeden rok v druhý lize, ale to je, že ty se musíš, když vypadáš celý kádr, tak se potřebuješ nějakým způsobem i posunout jako nahoru a mají tam nějaký hráče, který prostě neprodají. Víš, že mají tam nějaký hráče s těmi obrovskými obrovskýma já Nevím, do kdy má smlouvu třeba Remzi s rabiotem. Jestli mají 23 nebo 24. Ale víš, že ty se zbavíš samozřejmě těch výborných hráčů, jako je třeba Vlahovič, právě ten Kiesa, Lokatele a tak dále, nebo ten Bremer. Ale jako už, už hůř se zbavíš těch přeplacených, jako je třeba Aleksandro a takhle. Luki dodám, že Juventus no. v tom roku, co teda jich vyhodili, mm -hmm. tak oni hned na to rok uhlají třetí město. To je zle. No jako to není samozřejmě zlý, ale to neznamená, že se to povede znova, jako nesmíme zapomínat, že je trénoval Conte. Jo a potom dodám, že uhrali zase třetími, nevtedy netrénoval Conte. Já mám pocit, že jo kámo. Ne, Claudio Ranieri. Fakt jo. Jo, se uh, postupili s Giancarlo Corardinim, manažérom. Ok. Ten ich zřejmě ještě možná i trénoval v úvodě, to nevím, mm -hmm, ale vlastně... Mm -hmm. Ako většinový manažer v sezóně 7-8 se uvádza Claudio Ranieri, potom je Ciro Ferrara, potom mm -hmm. je Alberto Zaccheroni, uh, Luigi Delneri a až tej prvej prvé titulové sezóně je Conte. Okay. Čiže oni vlastně vyhodili, postúpili, tretí, tretí, 7 7 a až potom s příchodem Conte ho vyhrali. Čiže vlastne Conte mm. urobil progres o 6 míst v rámci jedné sezóny. Jo, ja, Conte je magor, A potom začala ta éra toho Juventusu. No, jestli, ale to je vlastně... Nějaké 3-4 roky od toho, co je vyhodili. Čiže trvalo to, jako no. byli dvakrát tretí, ale potom mm -hmm. byli siedmi. No jasně, ale trvalo to, jako že si, řekněme 4 roky, ale 4 roky to trvalo, že tam přišlo konte. Jak dlouho by trvalo, by tam nepřišlo konte, by ta éra nikdy ani nepřišla. Jako ne, že nikdy, ale. Je to rozmožné. Víš, jakože určitě by nepřišla ta éra toho, že vyhráli 10 titulů, to je hrozně moc za kontem. I ty úspěchy kdy hodou za kontem prostě. No jasně. No to by to by tam celý dalo Hmm. Takže no, bylo by to zajímavý určitě. Zajímavá téma, uvidíme, jak se to bude uh, teda dělej, uh, bude dělej vyvíjat. A určitě teda, jak budeme po majstrovstvách světa um, jakože moudřejší, čo věřím, že budeme, tak s Vladom určitě urobíme je podcast o, o Juventuse. Určitě, bude to jeden z prvních. Pojď Brazílii. Uh, Brazílii? No, jakože Dodo. Do. Obránca to bol ponúknutý u Kastlu, brazilský obránce do by mohol počas januára zmeniť angažma, jeho doterajšie pôsobenie vo Fiorentine nebolo príliš úspešné, pričom jedným z dôvodov mohli byť hráčové problémy s kondíciou, ako je zranenie lítkového svalu, kvôli ktorému pravý obránca vynechal približne 3 týždne, v období od septembra do októbra. Jeho služby by tak mali být ponúknuté prostrednícom jeho agenta Newcastle, který vážně uvažuje o zvýšení konkurencie schopnosti mužstva na některých pozíciách. Já ja sa priznám, že Doda nejako špeciálne nepoznám tej Fiorentine, len som registroval, keď tam teda že jeden čas je tam hrá niekto taký, ale osobně povedané, neviem si predstaviť veľa, veľa aktuálne veľa lepších pravých bekov, ktorí by posadili tripiera v Newcastle. No, to... Takže nějaké zvýšenie konkurencie schopností, hmm. že nejak, možno áno, rozšírenie kádru potrebujeme, možno budeme hrať Európu ďalší rok. Nemôže to být na škodu, ak teda v něm Eddie Howe vidí nejakú kvalitu, ale nemyslím si, že ak by prišiel, tak musel by o svoje miesto akože kurevsky bojovať, pretože Posadí Trippiera, no, to Trippier je no. aktuálne asi najlepší pravý back celé Premier League v tejto sezóně soulas, no. Posadí ho hráč, ktorý teda vo Fiorentine nemá kondiciu ako pod Edim Havou kondici, no nevím, co chceš robiť teda osobně, ale OK. Je to tak, je to tak, no, je to jako sice týpek, který já jsem si koupil v manažeru do toho, do té legendární <laughs> sezony ve West Hamu, takže rychlej závodník, co tam lítá, ale jako souhlasím, no, jako v momentě, kdy nemá kondici i ještě posadit tripiera, tak to je šílený, no. No, a že by tripier byl nějaký závodník, ale <laughs> on čo nenabehá metry, tak ty metry prekopně nohou, no. A právě, právě to je jako geniální fotbalista, no. Takže to by... Zopakuj to! Trippier je geniální fotbalista, povedal tak, si to. Tak jako to kam, to jako není jako nic, to není jako žádná novinka. Jako to že, měl, to, že měl předtím jako coufal lepší sezonu, to tak prostě jako by bylo, že jo. No v tu dobu, když my jsme to řešili, tak byl coufal prostě lepší, jakoby ale jako na nějakou fotbalovou inteligenci nebo fotbalovou nebo práci s míčem tak, tak to jako jasný, že Trippier jako je výborný, že jo? Yeah. Je. No. <laughs> co máš radost, to jsem samo pochvál, nebo co? <laughs> jo, já se na tom bavím dost. Ty aj, já jsem ale nikdy jako nehejtoval, že bych řekl, že je tragicky nebo špatný, nebo něco. Ah, říkal, je, že horší. A... No jako tak já jsem říkal, ru... že ne, tak Ručné, protože... Opře... Ručné to a tak je... no, se ukázalo že tak ty jsou je pr prostě úplně jinde. Ale není úplně jinde, ty šiši, prostě. Ale je, ale je. Jasně, to... Pojďte, či na Arsenal, ty, ty jsou <laughs> <taky> jinde. <laughs> <Čo>? Proč <laughs> Tak jako Trippier není jinde, jako to, že je výborný fotbalista, to je prostě fakt, to, že je nároční. ruční prostě to je taky fakt. Jakože to, a to se nevylučuje, že jo. A to, že je jinde, je těž fakt. No, jasně. No je určitě jinde, než my. Je v Kataru. Jo, oh, to asi jo. Taky tam dělá dobrovolníka s tím kámošem. <laughs> oh oh tě, jo, no, to je moje vlastně. No, uh, a Gabriel bytějš. Jesus si na světovém šampionátu už nezahraje kvůli zranění kolene. Poslední skeny ukázaly, že zranění bude vyžadovat léčbu minimálně do konce turné. Nicméně podle posledních zpráv by to nemělo být vážné a Gabi, mi, Gabi by se měl do konce roku stihnout vrátit na hřiště. Brazilec údajně cítil menší bolest v koleni již při posledních zápasech s Arzenálem, takže to vypadá, že to byla jen otázka času. Podle posledních zpráv Ben opustil národní tým z... Jaký Ben, ty vole? White. Jo, aha, kurva. Jo, to už jsme To je tešili. druhá zpráva. To je druhá zpráva už. Jo, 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 a já hlavně jsem si říkal, jaký, jaký Ben je v Brazílii, ty vole. Mm. Uh, no, takže co se týče, co se týče toho Jesuse, tak hele, ono bude důležité, kdy se vrátí, protože my jsme nějak řešili ve skupině jako mimo podcast, že by měl být uh, nějaký 2-3 měsíce až pryč, ne? Nebo někdo to tam psal? Kdo to tam psal? Jo, Johnny písal, že ve 3 měsíce má out. No, a tady... Že mají na operaci. Uvidíme, uvidíme. A to no, se uvidíme, píše co, o kolko? No tady, že by měl být jako ready vlastně za 14 dní. Bo za, za, za tři hmm. týdny. Jak popravit, teda nevím, co je aktuálnější zpráva. Hmm, taky to nevím. To by bylo možná fajn, já ja, ja si je napíšem Johnnymu, a kudy se tomu vyjadří. Hmm. Se k tomu dostaneme asi pak na hero, že jo, protože to už máme poslední tému. Johnny, kolko je out Gabriel? Dva týždně, či... Nebo to je dost podstatné, aby jsme to vlastně rozobrali vzhledem na ten titul, protože lebo dobře že Zuz nedává velia gólů, ale mm. můžeme ho označit za jedného z klíčových hráčů. Uh... určitě, určitě ale je, mám... veľmi důležité, je to důležité, to je jednoznačně. True, true, true. No, Lubo píše, že teda jsou tři že tri mesiace. Tak měsíce. No, on to, to, to písal včera teda i Johnny, no? no. tak uvidíme, tak on může... tady jako je psaný na pár na jako do konce roku, že by měl být ready. Ale Třeba to je nejpozitivnější varianta, kluci ja, píšou a nebude to někde mezi. Já ja si popravdě jinak myslím, že to je ta varianta, uh, že není aktuálna, že ty tři měsíce jsou podle mě, lebo jako hmm. náhle uh, by to bylo, že to je podle prvotný odhad, mm -hmm. ale já si myslím, že právě ta operace bude teda uh, že ty tři měsíce jsou reálnější a tím pádem. Je dost možné, že to výrazným způsobem ovlivní i arzenál a boj o titul. Mhm. Pecalá na Tinkity a Hom. a A třeba se rozestřílí, co ty víš? Jo, určitě. Stavíme se? Ne, no, nebudu sázet na Tinkity a neboj se. OK, škoda. Ty vůbec nechceš riskovat? Já klidně budu riskovat, ale nebudu dělat hovna. Hm, ne, myslím že se stavil, ty si se Enky, ty já si miloval. To jo, ale učil bych se nevzal co, že bude dávat góly, mě to trtělo na manažeru. No, však práve. Mm. Na manažeru se s tou klidně vsadím. dám mm, do 3 5 okay. a uvidíš, že tam bude sázet. To tvé 3 5 2. Víš, kon toho škola, ty vole. <laughs> tam zjebu ty vole, jedou dál, ty vole. Ty na tam No. Jo, to, to jim dávám furt, furt pokyny z ty vole. A furt jsem v nervech, že vůbec je nechválím. Já je chválím jenom za tréninky, to je jediný, za co vždycky chválím, když maká na tréninku. To je jasné. Když jezdí na tréninku, a říkám, dobrý kluci, dobrý. A když zápas vyhrá, jako dobrý, když se vyhraje zápas, tak po zápase jo, ale během zápasu to je jako non stop břev. Tam vedu 2-0 venku ze City a v poločas dostanou kartáč. <laughs> <laughs> Fergieho fén, jako se hovorí. Yes, yes. No krát, já ja ho mám zapojený furt, já ho ani prostě přijdu a už... to. Zapo... Okay, no, tam... už tam dostávají, nečekám na e... nic. Endrika Barcelona. Barcelona sa nezapojí do boja podpis Endrika a to je napriek Šaviho vyhlásenia z pred pár dní, keď potvrdil, že katalánci mají o hráča záujem a že on sám sa s Endrikom stretol, aby mu vysvětlil projekt klubu. Barcelona totiž jednoducho nemá na to, aby za transfer minula 60 milionů eur. Palmeiras chce na prestupe zarobiť čo najviac. To otvára cestu pro Real Madrid či Paris Saint-Germain, alebo dokonca Chelsea. Media uvádzajú, že největší šance má madridský Real, ale z Blancos majú aj potrebné finančné zdroje, čo samozrejme asi nikoho neprekvapuje, že Real Madrid má dostatočné finančné zdroje, protože oni nejaké by nemali, tak jednoducho by mali. Nevím, ako to jinak vám vysvetliť, ale je to tak, prostě, že na je geniálny. Je to geniální člověk. Endrika rozoberáme už poměrně často. Jednoducho je to hráč, který určitě bude půjtať pozornost a o kterém se bude písat asi každý den, každý týždeň. Já už tam taky trošku je pocit, že víš, jako když Neymar když prestupoval, tak prostě mm -hmm. Tam se riešil jeho otec, byl jeho agent, a dával dávala toto. A jo, jo. Také podobné, mi to přijde už i s Andrikom, že jeho otec se vyjadril, že rokovali s tým, hen tým, tam tým. A mm -hmm. už mi také přijde celé, že ta velká bublina začíná nafukovat. Teda. Jo, ale tak to jsou jsou brazilci, kámo. Taký jsou brazilci tam, jako víš, že tam se začne vyjadřovat celá rodina. A tam za, za chvíli teta bude říkat, jak mu chutnéjí koláčky, že si bude zakládat firmu v Madridu. <laughs> Na koláče. <laughs> Nějaký možná i príbek za chvíli přijde. samozřejmě já nevěřím, že, no. že nemů, nemůže být reálný, alebo něčo, protože ještě mm. v Brazílii by som asi nechcel a určitě je to, to velmi veľmi náročné, ale dopomůže určitě aj Hendrikovi nějaký mm. příběh o tom, ako nemali nakopačky a že prostě musel chodit mm. pešo 55 km, aby mohl ísť na trénink. Je to S... taky trošku jakože humor a podobně, ale něco také pro mě určitě sa objaví teda a v kauze, mm. v kauze Endrika, že jednoducho, aké to mal náročné, ako určitě určite ale to jsou také ty veci, které za chvíľočku prídu a budou to hrát na ty srdiečka a všetci budú toho Endrika opäť milovať. Mm. Až kým si nevybere teda jeden klub a to je buď Real alebo Barsu, potom to bude už také 50-50, ale dovtedy yes. ho všetci budú chcieť. Je to tak, je to tak. Bude tam příběh o tom, jak zachránil ho která spadla z kola. Mohl před kamion, ale on tam skočil. Ještě si prohodil míč pod kamionem, zvedl a driboval dál. A mají spolu čtyři děti už v Vendrickových 18. Ne, asi nečekali na mě. Ale rozišli se. Jo, ona zmizela nakonec. No. Hmm, typická ona, Svetlana. No. Yes. Ne, tohle byla <laughs> ta <tá>, kámo. <laughs> Klára? To ne, Klára ne, to byla Tereza, to byla Tereza, yes Teresa, to byla Tereza kluci, kluci s hýrou ví, a tohle byla <laughs> Tereza to byla taková, za ta, kterou víš, že se něco stane, ale neměl bys No, nevím. bys hmm, ne, lebo ne, se popálíš, jak se hovorí no, je to tak, no nechá ti trijeky na krku a jde, jde, jde je s jiným, no přesně tak klasická Tereza, co byste čekali od Terezy, jako nic <laughs> no pojďme, pojďme, další. poslední, vlastně poslední YouTube téma, Počkej, počkej, máme, já no? musím, já ti musím to Luky, ty dneska nějako pospícháš. <laughs> tak pojď klidně. Já nikam nepospíchám, klidně pojď. Jo, si Luky, já mám mají 8 hodinový podcast. No já bych, já, do, když budeme mít 8 lidí na hero, tak dáme 8 hodin. Kluci, kteří čítají komentáře, respektive kteří jsou na hero, tak vědí a chápu tento joke. Takže prostě Luky nějak pospícha, no. Vidíte, dneska je to Luky. Míle jsem to byl já, ale tak to nikoho ne Hele, já nikoho nepospíchám, klidně dneska můžeme je čtyři hodiny, já jsem v pohodě. Já jsem, jsem týmovej. Jak Fred. Jsem takový, ne, ne Fred, ne, protože Fred není tak technický. Abych bych řekl spíš Bruno. Makám pro tým, ale uh, dokážu dát i rozhodující gol. A plačeš, Veda. Jo, to jo. Fanom? Je to tak. Když se mi něco nelíbí, jak se jako rozčilu občas to trochu břeženu, ale na druhou stranu všechno to dělám pro tým. Mm -hmm, mm -hmm, Rozumím. Je to tak. Prostě Bruno typický. Nikdo hmm. ho nemá rád, iba fanoušci toho istého klubu. Tak mě stačí, že mě budou mít rádi fanoušci fotbalu netradičně, jak jsem přesně tak že to pověš. <laughs> oh. <laughs> Jo, to je tvoje si... Yes. Inak, to opět, lebo tam jsou, Je tam těch tém viac, které tam vidím. Uh, Doom, uh, Sterling Gable, v sobotu přepaden ozbrojenými útočníky, zatímco v domě byla jeho partnerka i malí děti. Uh, Rahim je velmi oddaný Anglii, ale chtěl letět domů, podporován Southgateem, FA i všemi spoluhráči. Sterling poté sám rozhodne zdá uh, zda a kdy bude čas se vrátit uh, od Fabrice a Romana. Uh, jako je to samozřejmě situace, která je prostě na píču. Prostě nechceš, aby ti přepadli dům, plus prostě tam máš rodinu, děti a tak. A asi jako chápu, že je to složitý to ubránit. A ani nevím, jestli si chci do toho pouštět, ale jakoby v úplný zkratce... <laughs> uh, v úplný zkratce už se do toho pustím, jsem to začal. Tak já moc nechápu, proč prostě nemají větší ochranu ty fotbalisti. Jakože víš, že nějaký kamerový systém, já, já nevím, třeba jako je ten kamerový systém, který je, o, který tam jako by má, ale že nevím, že tam těch kamer prostě není víc, že ty kamery nejsou automaticky napojený na policii, to mně přijde jako úplný skandál, víš, jakože ty vole moje mamka, která je určitě mín známa a mín bohatá, jak Sterling, tím jsem si hodně jistý, tak má prostě na zahradě kameru, která je napojená na policajty. A v momentě je tam normálně čidlo a v momentě, kdy tam někdo, tam se někdo snaží dostat dovnitř, tak tam automaticky jedou jako policajti z nejbližší stanice. A jako víš, že když ty vole na to má finance moje mamka na zahradě, tak jako neříkám, že přesně tuhle technologii, ale nějakou technologii, která jim s tím pomáhá, tak mě jako šokuje, že nemají, nemají, ty, ty fotbalisti prostě. No plus další věc ochranka. Je mi jasný, že, že určitě nechtějí, aby jim tam ochranka seděla, seděla na zahradě a čilovali tam, ale jako prostě ví, že vydělávají takový obrovský prachy, že, že podle mě ta neinvestice do té ochranky mě někdy jako fakt překvapuje. Jako i kdyby to mělo být jenom tím stylem, že budou předtím. Že prostě 24-7 někdo bude uh, uh, přední, zadní vchod. A že tam budeš mít vždycky dva lidi na každé straně. Dobrý platí čtyři lidi, 24,7, OK. Nebude to levný. Ale za mě ani ty fotbalisti se nevydělávají málo. Víš, takže jako já, já nechci říkat, že jako je to jejich vina nebo něco takového, ale přijde mi, že ta ochrana by tam prostě mohla být větší. No. A, a že to prostě někdy za mě, no. za mě to taky, je, že, jako, že určitě souhlasím s tím, ale ono, já si sobě myslím, že to je taková věc, že dokým sa ti niečo také nestane, tak si to nechceš pripustiť. Že by mm. sa ti to mohlo stať. Respektíve, když to ani nenapadne, že by sa to udiať mohlo, hoci máš okolo seba prípad, že sa to stalo. Je len taký svoj osobný príbeh. Mm. Já jsem A som bol 2,5 měsíce v USA. Otvorené dvere, úplne čili, všetko prostě. prosím, že absolútne, že by niekto ukradol. Fakt máš mm -hmm. dokonalé miesto na život, žiadna kriminalita, nič, Prostě fakt úplne, že brutálne miesto keď potom na Havaj, povie si, ty vole tu Havajčane, vieš, tu si a tu si pestujú ananásy, tam si zase zahulia, tam si pestujú nějaké pomaranče. Nádherná hmm. krajina, kto by ke to chcel okradnúť? Chápeš? Hmm. No nikto by ke nechcel. A ideš si na polhodinovú túru od auta. Hovorí: "A, nebudem ťahať ten ruksak, že ideme iba 20 minút od auta. Vráti sa zpět a ukradnú ti tak 3000. Dohromady." Mhm. Mm a jo, chvíli... Ne, já to chápu, já to jako chápu, já jsem, já jako jsem že... jenom v tomhle, v tomhle prostě možná paranoidní nebo něco takového, a že to je já také... furt čekám, že mě někdo okradne moje cakyho, takže já jsem v tomhle třeba úplně přeplej. Ako například já ja som to mal tak vždycky, keď som niekde bol cestovať, tak sa som mať, že doklady vpredu, eh uh, ruksak zipsovaný na spodku a nie v strede, že to iba odopneš takto z vrchu. Hmm. Ako to súhlasím, ale vravím, že nikdy mi nenapadlo, že mi niekto rozbije auto. Ani, ani, a to som testoval no už road tripy jaké mal som kufre vpredu, hoci hmm. čo. Nikdy mi to nenapadlo, že sa niečo také stane. Teraz samozřejmě som už opatrnější, ale ono to všetko vyplynulo z tej skúsenosti, že opatrnější, lebo. Takže jo, to chápu, to chápu, no. Ale jakože já, já tvůj point. Tvoj point no, hele, já, já, třeba totiž jakoby nějakým způsobem jsem řešil, že prostě bych si chtěl koupit byt nebo si postavit nějaký menší jakoby, uh, ba barák. Uh, jako ne, ne, letos, ale prostě v nějaký blízký době. A jakoby samozřejmě jsem přemýšlel, jak bych chtěl, aby to vypadalo a tak. A prostě jako jedna, neže z prvních věcí, ale jedna z klíčových věcí, tam uh, tak jsem přemýšlel, nad, nebo už jsem jakoby přemýšlel nad tím, že jaká tam vlastně bude ochrana. A to já nejsem žádná jako celebrita nebo nic takového. ale i tak jsem přemýšlel, jakoby víš, že nad tím, uh, jakým způsobem uh, se dá předejít něčemu jako takovému. A to já nemám nějak extra cený jako věci doma, ale, ale i tak víš jakože a to, je, a to prostě oproti sterlingovi nemám ani ani tisícovej majetku ani ani tisícinu jeho majetku, víš. Takže Jasné. Takže ale jako chápu jako prostě ten tvůj point jako není špatný s tím, že se to stalo jednou a, a možná už uh, už si na to jakoby daj pozor. A nebo víš, Pojďme že tak to, celý ten dal... anglický bys měl z toho poučit a vzít si z toho jakože příklad. Mm. a brát to v úvahu. Lebo samozrejme stalo mm. se sa něco niečo a, a podobně, chápeš to? Že mm. tam zbýli, prepadli, ale prostě teraz se týka fakt toho anglického výberu, že tí hráči to mali teda velmi blízko, že se to niečo udialo. Mm -hmm. Tak verím tomu, že celý tým Anglicka by si mal niečo také zaobstarať už okamžitě, protože World Cup stále beží. A jednoducho mm. vieme, že v dnešní dobe nie je náročné niekoho vystopovať a že No ty zloději asi věděli, že ten Sterling je prostě protože nešli len tak, že ako ty zloději no, z ještě do konce ty zloději zo sám doma věděli, koho jdou olúpiť a že idou na dovolenku, chápeš. No jasný, Sterlingovi jasný, asi se těž vedelo, že tam asi nebude a mm. že vlastně asi to bude nechráněné, alebo že to no, je to je nechráněné. A čum, jo, To právě mně přijde úplně jako úlet, že podle mě 90% loupeží je, když je nějaký fotbalista na zápase a prostě se ví, že není doma. Kdy ty nemusíš přemýšlet, jestli je doma nebo není, ty prostě se podíváš, nebo že, je, že je. hraje. Jo, ví, že není. Jo. A to mě třeba přijde jako úplný nesmysl, že prostě na ten zápas, na těch 5-6 hodin nebo jak dlouho jsou pryč, protože tam nejdeš jenom na dvě hodiny, kdy se hraje zápas, ale nějaký předzápasy věci a tak dále, že prostě neposílí tu ochranku. Že ví, že OK, teďka máme zápas, tak místo dvou lidí tam budou čtyři. Mm. No, takže, no. takže, a nebo dobrý komentář teďka tam i, i psal na Discord, teďka já se na to podívám, uh, Timo tady tam psal i, i dobrý tady komentář na, na Discord, že píše, mně se zdá, že ty fotbalisti bývají v jedné lokalitě, tak by se aj mohlo celkově řešit... Uh, je, že by to celkově mohli řešit spolu. A s tím já jako taky souhlasím, že spousty těch fotbalistů prostě bydlí v nějaký tý bohatý čtvrti nebo něco podobného. No těch bohatých čtvrti bude asi věcej v rámci no, nějakého Londýna asi. Určitě, určitě, určitě ale domov, ne, jako ale určitě, souhlasím. ale za mě jako není od věci něco takového jako řešit i společně. Víš, že jako mít nějakou kontrolu a mít napojený kamery na, na celou tu čtvrť a, a, prostě podle mě jako, když se složí, víš, jako obecně, že prostě tam bude nějaká, a to nemusí být nutně, Normální jako policie, to může být prostě nějaká. To soukromá bezpečnostná služba. No jasně, přesně. A jako neříkej mi, že když se tady spojí prostě deset, deset miliardářů, že nedají dohromady na to, aby nějaká soukromá, soukromá ochraná služba je tady hlídala, že jo. A víš, tam oni se tam celou svoje kamery a nevím, jako, je, jako já. Já jsem viděl v USA ten to štýl, že jenom. prostě bylo ohradených, dajme tomu, 8-9 domů. Mm -hmm. Jo, v rámci jedného bol to napísané, mm -hmm. že toto je akože súkromný pozemok a jednoducho už prijaz do tej v úvodzovkách štvrtie alebo ako to nazvať, bola tam napríklad nejaká rampa. A ty si potreboval mm -hmm. v úvodzovkách, bol tam neviděl som tam človeka, ale na to, aby si vošiel do, do tej brány, do toho vchodu tých 9-10 domov alebo kolko, si vlastne mm -hmm. potreboval nejakú kartu. Viem si predstaviť, tam sú aj ľudia, ktorí prostě mm -hmm. chápe, že vlastne niekto stráži, uh, Například kámoš mi robil v USA, uh, chodil vlastně takým úplně, že miliardárom, celebritám, kteří tam mali obrovské domy, vilia robil vlastně pre nich mm -hmm. a on povedal, že tak to přesně fungovalo, že normálně v rámci bylo pár domov, obrovské pozemky samozřejmě, ale vlastně, mm -hmm. že malo to jako keby jeden vstup. Hej, a tam si prostě potřeboval kartu. Kto si? Kam ideš? Na čo tam ideš? Prečo jo, tam ideš? Jo. Do, vieš, prostě musel si tam mať akože no, si ochránku a nejakú vodoká recepciu a ty si sa mm. musel nějakou preukázať, že kdo si, mm. ku komu ideš, na čo tam ideš, koľko tam budeš a podobne. Čiže viem mm -hmm. si to predstaviť aj takto. Samozrejme, eh uh, a lupiči a títo všetci sú tiež nějakou, už to nie je doba 80. rokov alebo 90., mm. že sú prostě kretení, ale oni jdou asi nějakou s dobou. A Určitě se si tu nijako, cestu jako najdou, ale... Ale je, je, nájde, ale třeba jim ulehčovat tu cestu, no. Přesně tak, přesně tak, no. Ne třeba Sůhlasím. to dát prostě na lehkou váhu. Já kdybych měl takovýhle prachy, tak jako bych chtěl megabydlet v takovýhle čtvrti. Ne, prostě víš, jo. víš, jak se tam musíš... Cej... Vem si, že tam máš nějaké třeba hřiště pro děti. Víš, a jako jak jednoduše a jak krásně a jak safe uh, prostě ty děti pustíš ven protože víš že, že prostě se za tu hradbu tam nebude nějaký uchyla, který ukradne. Mm -hmm. Víš, když myslím, že to hřiště bude jakoby za tou bránou. Mm -hmm. u, těch, u těch jakoby domů, takže a já mám pocit, že i v Brazílii tohle je hodně. Uh, že tím se rozdělují ty bohatí versus ty chodí, že tam je velký jako rozdíl chudoba versus versus ty bohatí takže tam, tam jsou taky takovýhle ty příjezdový, příjezdový cesty a že je to celý oplocený a ostatním... jako jakoby... No prostě, že je to komplex více no. bitou, no no bytou domov, nebo alebo čo mm -hmm. Dávám ještě takovou poslední, myslím, že takovou 5 minutovou možno, možno tému a přesuneme se na to hero. Čo ten Sterling a vlastně proti Francům to zřejmě nestihne? Hmm. Aby jsme to probrali až z fotbalové stránky, protože no. vlastně... No, Nevím, že Sterling uh... no Sterling je určitě Southgateův oblíbenec. Má tam aj dostatečný počet minut. Mm -hmm. Takže možno rozobrať, že ako podle teba teda bude vplývat ta absencia toho Sterlinga na to mužstvo. Víme, že asi v našich ideálních zostavách teda Sterling nefiguruje, hmm. ale zase musíme povedať, že mu to v repre jako celkom páli, Southgate mm -hmm. ho má rád, často ho využívá. Vieme, že Sterling hrál aj napríklad na úkor Phila Fodena, to je akože mm. v našich našich hlavách, ale je to jednoducho tak. Tak čo ty a vlastne Sterlingova absencia možno nie z nášho pohľadu, ale z pohľadu Garetha mm -hmm. Sterlinga, uh, Greta Southgatea. Tak uh, jako z pohledu Greta Southgate tam mu chybět bude. Ale obecně pro fanouška Anglie je to podle mě upgrade, i když to teďka zní úplně debilně, protože mu vykradli dům a není tam kvůli fotbalovým důvodům. Ale jestli má hrát on nebo fouden, tak fouden je jednoznačně mnohem lepší fotbalista. A myslím si, že Anglii to jako spíš prospěje a určitě si nemyslím, že by to byla nějaká velká ztráta. Obecně si myslím, že to jako není ztráta. A nechci prostě, zdávat, teraz ani ten Sterling z lavičky jako možnost. Já vím, že... Jo, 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 určitě. Sterlinga je, je ale, ale na druhou trvalité. stranu máš, má, víš, máš na lavičce uh, Rashforda a kdo šel s ním teďka z té lávky? Oni tam šel dolů obě dvě křídla, kdo tam šel na to druhé křídlo? Grealish? O, Grealish, yes, Grealish tam šel. Tak jako určitě takhle, poslal bych tam radši Sterlinga než Grealisha teda. Tu, já se zdě, já se No, já, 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 jo. Ale... Za Grealish v posledních měsíců daleko před Sterlingom. To, to, jo, jako má teďka lepší formu, ale já bych tam uh, radši, už mě vybrá, kdo bude hrát, tak bych radši tam dal teda Sterlinga než Grealisha, protože od Sterlinga minimálně, jako já, já nečekám, že by měl větší vliv na hru než Grealish, to určitě ne, ale od Sterlinga vím, že můžu očekávat, že prostě si tam na, někde najde místo hmm. na zadní tyči, dá gol a bude produktivní, od Grealisha můžeš čekat hezký přihrávky, kličky, a dobrý vliv jakoby, na hru, ale na, na, v té ofenzivě prostě potřebuješ i hráče, který jsou nějakým způsobem produktivní, no. Sůl, Takže, asum, ale... Ale, ale jsem chtěl vyzvinout jak Grealisha, fakt jeho jo. celkom formu posledních zápasů, že fakt asi hmm. aktuálně předvádzal City ten nejlepší nejlepší futbal, aký jsme viděli v jeho podání zatím. Čiže hmm. já ja osobně možno radšej toho Grilish jako Sterlinga, ale vlastně potom koho, víš, jako, že Sterling fakt tam je možnost asi ta třetí alebo druhá z té lávičky, kterou tam pošleš teda. Hmm. Lebo asi radši Sterling jako Kellyon Wilson a no, potom těch možností nějakých tam už dalších veľa nie je, takže a uh, aj z tohto pohledu možno trošku strata. Zase nepovím, že Angličania nevyhrali Cup kvůli tomu, že tam chýbal Sterling. Sterling mm -hmm. nie je Bellingham, Sterling nie je Harry Kane, alebo Foden, alebo Saka. Tam by som to už skôr pripisoval, akože keby hmm. sa že nehrajú oni. Ale určitě je to teda, Sterling je Maguire, jo, určitě, píše Michal, ale určitě je to strata, aby jsem tak nějak uzavřel svou myšlenku, že chcel by mm. som ho mať v týme a určitě je to aj, už keď já to povím, který úplně, že teraz, já jsem Sterlinga asi chválil do Chelsea, ale povím, že já bych sa mít radši Sterlinga na lavička, koho tam mať. No ale takhle sedě se tě tam. chtěl by si radši mít Sterlinga v základu, že on by hrál v základu, nebo by ho nechtěl mít vůbec ani někoho v kádru? A ale tak to je, to je asi velký extrém. Tak vieš, chcí no není, no, no, no zběrať zběrať ne... medzi... já bych musel Sterlinga na lavičce, povím to. No chápu, ale to je dokonalá situace a my nežijeme v dokonalém světě. A pokud by byl Sterling ready, tak by hrál v základní sestavě po Southgate. -em. Je to, rozmo, je to rozmo, a nebo teďka neví. je druhá varianta, že není ready a není tam vůbec. Tak co, jakou variantu jo, bys si vybral ty Jo, já to povím takto, že určitě by jsem teda chcel, aby tam hledat, že teda Foden. Ke, mm -hmm. se už o no, tam řešit nějaké jiné jméno. Mm -hmm. Jo, radši jsem se v základě foldena, ale zase, že by to nevyznělo tak uh, chujovo, As, asi... Není za cenu toho, že ty vole Stalinga tam vykradnou a celou jeho rodinu Ale na to pozor. Jo, chápiš Si, Ty jsi totální politik, kurva. To nejsem politik, ale to se to reálně stalo. se to reálně stalo, reálně se to stalo, ale to vůbec neřeší. mi nikdo nechce, že ho, aby ho vykradli, ty vole. Tak pověď, že ho nominovali a nenominovali a budem s tím OK, ale my za této situaci rozprávíme o tom, že ty vole radši nik tam nejeme je. je taky trošku kokotuné, no. Co? S tebe, vole. Ale proč? Ale však to bylo normálně. Tak nemůžem povedat, že radši teda ne, že by, že by to nevyznal tým, kám, Keby som povedal, že radši teda Sterling, ne, tak to úplně vyzně tak, že prostě chcem, aby Sterlinga vykladli a že som rád, že ho vykladli, lebo nehrá ale to nemůžem povědat no ale kámo, tohle. no ver tomu, že by to někdo napísal, že prostě sikr a to by, práv... by to napsal. a to někdo napíše i teď, vole, lidi píšou píčoviny to je v pohodě, se děje prostě svět já vím, že to děj, Ve světě, ale kdy má každý svůj názor já viem, ale nemusel jsem to povedať, sorry, lebo <laughs> lebo <laughs> ale by jsem byl neempatická píča prostě Nechýl. jo oh, ty vole, kdyby vykradli těba chtěl by som vidieť, co by si robil no, <laughs> chápeš Jo, chápu. Jsem rád. Vždycky No musel jsem A... prostě, no. Nech se ti no. to páči, alebo nie. A pak je tam ta téma s tím kantem, to už jsme řešili. Jo, že, že, by měl odejít zdarma ten kantec, co mu říkal vlastně Fabricio, no. A že do Chelsea by měli přijít mladí hráči, tam už se není nic super extra nový. Mm, Chelsea tak mokro snívají o Declanovi a Bellinghamovi. Naraz. Mm. Ty pičo. A 250 milionů. <laughs> no, a, furt no, nemajú, a furt nebudou mít útočníka. <laughs> <laughs> a ten půlší národě. Je. It's soccer. <laughs> ty, vole, ty vole. <laughs> No, it's coming home v záloze, ty vole, ale v útoku mám jenom specialisty na finále a Markeťáka. <laughs> <laughs> Dost nadpiču Markeťáka, který no. se orientuje na jeden trh. <laughs> ty, no, ale zase ten trh je velký jo, v Americe. Ten trh je hodně ten trh je velký. velký, ten trh je hodně velký, no. Ty vole, no dobrý, dobrý, hele, velko, ještě přesouváme se teda na Hero, jenom v rychlosti, co budeme probírat na herohero.co, lomeno fotbal, netradičně nejlepší stránce na internetu. Uh, já jsem na jednu tému zabudol, lebo jsem mi tu nenapísal, ale já jsem trošku tak trošku uh, rýpnul do fanoušiků Realu Madrid. Okay. <laughs> Protože Mbappe drtí a oni ho stále nechcou, některý. Takže to si tak nechávám jako takovou čerešničku. A potom teda ty témy, které jsem už povedal. Fandajk a United. Vlastně Dyk se vyjadril o United a Reále Madrid v souvislosti uh -huh. s naším oblíbeným chakpom. Uh, šik který teda má jít na operáciu, takže pozrieme sa aj na Patrika Bellinghema, mm. Šika, Bellinghama, o kterém sa teda tiež vyjadruju hlavne teda angličania a anglické média, iba v superlatívoch, či zaslúžene, nechám teda na vás Luki, a Luky na teba. No a potom mm. ten spomínaný Aspilicueta a tiež Pele. je to taká téma, o ktorej sa asi bude ťažko rozprávať, pretože mm. víme, že je to s ním zlé, ale na druhej straně je to možno otázka hodin, je to možno otázka dní, týždňov, těžko povedať, ale nechcem to dnes v takom duchu, že Peleho chcem nějak pochovávať vopred, to určite nie, preto by som to chcel nechať v takom duchu, že v tej hero sekcii si povieme, alebo možno, že ako vnímame tu kariéru Peleho, čo nám dal hmm. a pozrieme si ty videá Samozřejmě, samozrejme, ak by sa naplnil ten najnešťastnejší scenár, tak samozřejmě o této téme si viac potom pokecáme, či už na MS podcaste v veřejné sekci alebo nebo v Roskecanov live sekci, hej, takže mm -hmm. ten Pelé, hlavně yes. takom v tom pozitivnějším slova zmysle, brávím, nechcem nikoho pochovávat, ani se to nehodí, ani to není příjemné, takže pozrieme se na kariéru Pelého, pojďme to takto. Yes, yes. Plus vlastně za 30 minut začíná zápas v Brazílii s Jižní Koreou, takže tak nějak budem i po očku, nebo možná po 1,5 očku sledovat i Brazílii a tak nějak tro, trošku tady u toho to lehce komentovat a tak. Jo. Takže tak. Takže tak. Tak jo, takže děkujem všem, kdo jste poslouchali tady na YouTube, my se přesouváme na Hero, budeme rádi, když za náma taky dorazíte, mám pocit, že tam teďka svítí 214 lidí, tak, budeme rádi, když se taky připojíte a dostanete nějaký extra content navíc, těch jak jsme říkali. Jo, přesně, jak jsme říkali na začátku, tak budeme rozbírat zápasy, pravděpodobně zápas Anglie Francie a a zápas potom Španělsko Portugalsko, pokud bude samozřejmě. Portugalsko Maroko. No, nebo Portugalsko, Maroko, a nebo Španělsko, Švýcarsko. A no, nebo Maroko. No, to taky se může stát. Takže, <laughs> takže uvidíme, ale každopádně začneme těmahle zápasama, potom určitě si vezmeme každý jeden semifinálový zápas a potom nějaký ligový zápasy vždycky po víkendu nebo po lizemistru. Liga mistrů se, se určitě na ty zápasy budeme koukat, prostě na ty velký hlavně zápasy a budeme se to s velkem nějak rozdělovat a bude to taky první extra content na Hero, který vlastně jako budeme tvořit, takže doufám, že vás to bude bavit a že tam budete mít něco extra. Takže tak, takže děkujeme, mějte se krásně a my jdeme na Hero. Ahoj. Ahoj.